Takže ahoj, já vás vítám u dalšího streamu, tak jak jste si odhlasovali a dali jste mi zpětnou vazbu, že byste rádi nějaký ten stream navíc, tak dneska máme skvělou příležitost, kdy se podíváme tady s Arnexem, kterého znovu vítám a podívám se na objekt 292, takže Arnex ještě jednou ahoj a díky, že jsi došel. A když tak, dneska Arnex nám bude sloužit jako studnice informací, co se týče objektu, protože, jak jsme se bavili před streamem, on si nachystal nějaké ty statistiky nebo ty informace technického rázu. Já se přiznám, že jsem se moc na to nedíval. Každopádně tento stroj jsem dneska vyzkoušel pár bitev, některé lepší, některé horší, mám smíšený pocity, uvidíme, jak se nám zadaří. Jo, takže Arnex ještě jednou ahoj, pozdravíš tak diváky. Čau, čau. Doufám, že se slyšíme všichni dobře. Minule tam byl nějaký ten problém. A půjdeme na to. Jdeme na to postupně, potom budeme přidávat naše spoluhráče z řad diváků. Uvidíme, jaká bude účast, ale věřím, že i nějaký ten čas tady znovu spolu strávíme a hlavně tedy v tom objektu 292, protože jak víte, právě probíhá event s názvem Call of the Dragon. Je to event, který bude de facto zítra pro všechny z vás, spoustu z vás skončit, protože zítra získáte tento stroj a budete ho moc naplno využít. No a Gaijin nám ho dneska tady propůjčil. Je trošku škoda, že až dneska, mohlo to být i trošičku dříve, ale OK, buďme rádi za to. A mrknem na to, musím říct, že tenhle stroj je zajímavý, co se týče palebné síly, ale tam ty výhody končí. Tuším, že ta střela, kterou tady máme, kolik má pene, Arnex, kolik jsme se bavili? 700? 695. 695 a co víc, to je 1980 metrů za sekundu, jeden z nejrychlejších nebo nejrychlejších nábojů tady ve hře. Takže při vysoké ráži máme 152 mm kanon, opravdu velké dělo. A za mě tady končí právě ty super výhody a klady, protože poté už následují jenom nevýhody. Nemáme tady termovizi, máme pouze nokťák, což samozřejmě nevyužijeme, pokud nehráme vyloženě noční bitvy. Máme poměrně dlouhé nabíjení, tuším 10 sekund by to mělo, jo, 10 sekund by to mělo vycházet, takže to je tady nekonkurenceschopné, bohužel. A nemáme tady kulomet, ani jeden, ani koaxiál, ani protiletecký, takže samozřejmě i to je znát. Občas, když jsem potřeboval někoho označit nebo tak, tak byl problém. Tak, první rána, ale teda nic. Teda osobně myslím, že to nabíjení je jako největší nevýhoda toho tanku asi, no. To nabíjení, no jasně, jasně. Ale i celkově otáčení té věže, já nevím, kolik to tam vychází. Můžeme se konec konců podívat. 16,8, to je málo. To je málo, myslím si, že i to je tady znát jako velký problém. A celkově náměr, prostě všechno se strašně pomalu hýbe, takže jak říkám, co se týče penetrace, výhoda, to je určitě super, ale ty pocity jsou takový smíšený. Další, jako v tom, no. Další, ještě promiň, že vyrušu, další jakoby nevýhoda je tady samozřejmě pancíř, to jsme se už bavili i na předchozích streamech. Je to není zrovna jakoby stroj, který bude odrážet, ale že vybuchuje na ránu, to jsem zjistil samozřejmě, co jsem zkoušel, tak opravdu poctivě na každou ránu jsem vybuchl až na jednu, která mi zapálila munici a vyhořela, což jsem nezažil ještě
u sovětského tanku, takže tady vlastně ta munice vyhořela podobně jako u západních strojů. Což je výhoda, ale jinak musím říct, že odolnost... Tady... No, povídej. Připravil jsem si tady, koukal jsem na to, že Moderna otáčí věži dokonce ještě pomaleji, takže... Moderna má ve fullu jako... Moderna kolik to vychází? 17 a tady ten objekt má 20,5. Já mám Modernu 18,8. No ty máš experta, ne? A teď mám 16,8. No a mám experta na obou osádkách. Akorát teda u Moderny je 150, tady mám 72. Takže jakoby... Tohle z toho je to slabší. Tak to bude tím, no, protože podle výkyny vlastně ten objekt by měl na expertu otačet 23 sekund. 23 jo, stupňů za jo, sekundu, jo, tak. Jo, takže v, v nejlepším. 5 sekund, 5 stupňů rozdíl. Mhm, jo, to určitě. Což je docela dost. Tak, a já se podívám, co kluci píšou na streamu na v chatu. Samozřejmě zdravím všechny nově příchozí. Dneska se díváme tady na tento stroj, který teďka spousta z vás bude asi mít v garáži. Patrně od zítřka. Tady ve čtvrtek poslední hvězda z eventu, nebo předposlední, ale poslední nutná hvězda pro získání stroje, potom ještě devátá, ale tam už získáte pouze tu načítací obrazovku, kterou jste u mě mohli vidět na jedné z těch úvodek, kterou jsem na těch miniatur na YouTube, tuším VT Info, tam jsem to dával. Takže celkem nepodstatná hvězda, asi není úplně důležité ji dělat. To je 2-4. Sest Games se ptá, kdy tento stroj bude dostupný na burze. Jak to tam psali, ten termín? Za týden, za 14 dní? Podle mě za týden od toho, co získáš ten stroj. To znamená cca za 8 dní. 8 dní, ok. Asi. Ta cena, těžko říct, no, jak to bude vycházet. Já jsem typoval, že by to mohlo být jako Moderna, ale jako reálně, jo, tady máme někoho. Reálně to jako Moderna asi nebude. Jo, podle mě to bude horší jak Moderna. Nebo třeba T-80UM2 je za mě hodnotnější stroj, takže těžko říct. Nechci to na základě 10 bitev jako nějak řešit, ale... Merkava. Ta před tebou, jo, tady. Mhm, jo. Oh, krása. No a ne, Merkava stečka. Přes kopec. Jo, jo. Jo, zkusil to na mě a teď jsem odrazil, dokonce mě to nějak trefilo do věže. Tady v těch místech, já na něho jedu do spawnu. Samozřejmě zapomněl jsem na začátku streamu zmínit, že tenhle stroj budu točit, bude ve videu, bude plnohodnotná recenze, takže nemusíte se bát. Ok, Leoš na ránu zepředu, tak to je v pohodě. Tady tohle je navízla docela škoda, bych řekl, tohle dělo. Lehce. Lehce škoda, no. No tak když nemáš kulomet, tak nezbylo nic jiného, no. No, a hlavně když mineš, tak je to asi špatný, protože tady nemáme ani reakťák. Reakťák nám nenašroubovali, ale jsou tam na to nachystaný nějaký uchyty. Tak ty uchyty tam jsou vlastně díky tomu, že to je podvozek z T-80 čistě. Ano, ano, ano. Ale na věži není nic, no. Tady jsem viděl Bacon. A nerad... Napsaním to C-čko. Nerad bych se s ním jako nějak potkal. No, on asi zajel někde. Ale ta Merkava nevím, kde skončila, jo? Ta Merkava je dead už. Já jsem kolem ní projížděl. Jo, pecka, tady, pecka. Tady je mrtvý. Reakťák podle mě nepřidají. Podle mě ne. Kubo, protože je to podle reality a ten objekt byl vyroben, dokonce si myslím, že je i v Kubince, nečetl jsem přesně info, ale viděl jsem nějaký fotky a tenhle reakťák určitě nedostanem, to každopádně ne. Bylo by to fajn, ale zas by to nebylo úplně reálné. Je to opět tedy objekt, prototyp, to znamená stroj, který se nedostal do produkce. Tady máme něco. Ale co jsem viděl dneska na Facebooku, co dával Honza, tak tam dával nějaký právě nějakou úpravu tady toho objektu, kde byl reakťák a smouky. Fakt? No.
A jak se to nazývalo, netušíš? No, objekt 292 normálně jako. Jo, ale... jo. Uh-huh. Tak nebylo by to najít. Špatný. Pošlu ti to. Tak to už mi trošku smrdí nějakým prémiovým strojem. Ty pane, mě stráš. Alexi, co mám za práci? Já mám na starosti bezpečnostní agenturu. Dělám tam ředitele, mám tam nějaký lidi. Aha, OK. Ale já bych rád nabil asi mu tady dva stroje, ale no, teď už jenom jednoho. Střelec nabíječ. To nabíjení je hrozně blbý, no, to jako... Jak si člověk zvykne na těch 7-6 sekund, tyjo. Do toho bych mohl smáhnout kulometem, ale opět nic prostě, no. Ale... Něco nade mnou. Máš na tom Discordu, si to můžeš koupnout. Jo, mrknu, super, děkuju. Zas ten samý gepard, ne? Jsem tady myslím jednoho. Tak, řídí střelec. Pěkná rána. Ale leopard tady pode mnou. Je. Yeah. Tak, vyhoření munice. Kdybys na mě viděl, tak úplně ideálně, protože mám tady leoparda. A samozřejmě se nemůžu zasmoukovat, pouze teda motorový kouř. Vlastně, když má termovizi, tak si mě nevyhodil. No, no, no. A teď vidím ten smoke, co tam hodil. On je nade mnou, buď nade mnou, nebo tady dole. Ale teoreticky opravím. Já mám teda jednu střelu jenom, ale... Ano. On je přede mnou furt ještě? Vidíš ho už? Bráci high explosive, hele, OK, OK, to je dobrý jako point, ale já než bych přebyl, většinou to dám na tu druhou ránu stejně, jo. Jo, taky mi vypnu. Jo, ty hečka, ale oni stojí za zmínku, oni jsou jako fakt dobré. Když to střelíš na vršek věže tanku, tak... Ale vezmeme pro porovnání modernu. Moderna to s tím otáčením má taky bídu, no. Ale zase, toto je jako v pohodě, no. A když se podívám i na ten pancíř a celkově ta odolnost, kterou tady máme a výměnou za tapnu, která je prostě luxusní. No. Kdyby tenhle stroj nešel tak dobře na burze, když prostě vypadá skvěle, je skvělej, má dobrý parametry. Samozřejmě, termovize. Jo, tak ta 292 je v té kubínce. Je, že? Já jsem to tak nějak typoval. To. A ještě to má laserový varovný systém. Jo, to je prostě pecka. A vypadá to, že asi atomovka nebude. No, sráďat. Já ještě zkusím aspoň jeden stroj a pak už půjdu do menu. Kdo by chtěl k nám se přidat na 10-3, můžete napsat určitě. Nejlépe Sověti, to by nám pomohlo. To už se tady střílí úplně z druhé strany. To je moc. Tak asi nic. Zastavil. A je to 2Kčko, takže... Stroj, který zrovna by nás mohl pěkně potrápit.
A už to časově nedáme. Ale na první hru dobrý. Zdravím Honzu Zelenku, díky, že jsi přišel, Honzi. Tak ještě jsme dostali ohodnocení, buď nejlepší. Tak, to je v pohodě. No, tenhle ten stroj zatím dobrý. No uvidíme, jak se bude dařit. Já se podívám, kolik schválně se nám s tím podařilo, když bych dal přímo Sověty. A dáme řazení, to bude někde dole, tak do 15. No přesně. Takže 15-8, takže zatím nic moc a bitvy pro hry 25. Myslím, že se dneska ani moc nedaří spoluhráčům u Rusů. A začneme postupně. Tak Němce, no uvidíme, já mám pocit, že Němce to bude zas problém. No, díval jsem se, že i vlastně kamufláže tady zatím máme ty základní, takže něco jsem našel ke stažení, ale nevypadalo to moc dobře. Toto je, tuším, kamufláž dělaná podle reálné předlohy, ale nevypadá moc dobře. Za mě je to takový pastelový, takže to ani do videa bych asi nechtěl. A druhá kamufláž je taková zase příliš vágní, bych řekl. Jo, ale lepší než ta předchozí, takže za mě asi zatím nejlepší tady toto. To znamená vypnout a hodíme tam čistě tohle. Za 200 zlatých orlic. Tak, jsme ready. A máme tam i Američana, no tak to by mohl být problém, uvidíme. Miloslav se ptá, jestli si ho mám, nebo jestli si ho budu nechávat. On sám neví. Já určitě budu mít obě verze, já si to, co si vyjezdím, to si nechám a Gaijinu napíšu na konci měsíce, aby mi ho dali tak, jak vždycky na pořád, takže určitě tak. Ale kdybych tuhle možnost neměl, ze sběratelského hlediska si ho nechám 100%, z herního hlediska bych se zatím přikláněl na to, to prodat, protože ta sestava na 10.0 je tady docela výkonná, T-80B, 72B, 1989, zaplatí si Turmsa jako každý, tak to máš 3 výborný stroje a pokud si stihl modernu, tak máš 4, takže za mě jakoby není až tak důvod na tu sestavu, ale jako hodí se, určitě se hodí. Neříkám, že to je vyloženě stroj, který třeba, já nevím, BT1, 2 byl takový, že na pováženou stroj, tohle je rozhodně lepší, no. Ale zase VT1 na prodej luxus. Nezapne to bitku, ne. To by muselo hodit smíšené. Kluci, zkuste někdo si změnit, jestli máte. T72M2 mám, děkuji za odpověď. No, tak jestli máš tohle ten stroj, tak teoreticky bys ani nemusel tenhle objekt prodat, jako by si nechal a můžeš ho prodat. Mám pocit, že asi tady změna ke změně nedojde. Hele, pište pouze ruské stroje, ať se dneska někam dostaneme. Sověty, OK. Morčák by mohl. Rusy 10-0. Jo, určitě. Ať se to nekomplikuje. Případně Čína, samozřejmě Arnex hraje Čínu, takže... Čína a Sověti, to je v pohodě. To nám najde. Honzíku, jsem rád, že tě baví jak streamy, tak gameplay a celkově tanky. A mimochodem, včera jsem dolepil jsem model 1x35 Challengeru Mark 5, takže pokud jsi opravdu milovník tanků, tak i modelaření by tě mohlo bavit. Tady je názor, že bych si měl vzít pouze 17 nábojů, ale že bych neměl tak bouchat, ale to je blbost, podle mě. To je blbost. Počkej, já ti kouknu na tvůj výkynu. Podle mě to je blbost z toho důvodu, že 17 nábojů nemáš v zásobníku, ne? A stejně oni ti to hážou do karuselu, dolů, takže ať tam máš jeden náboj nebo ne. Leda, že bys... First order 16 rounds. Takže jak u Leopardu. Můžeme zkusit, zajímavý názor.
Můžeme Podle zkusit. Vikiny to má jako dva ty dva loadry, no? 16 a Víš pak co, dát já to dohromady zkusím. 30. Ale zase, když mi vyhořela munice, tak byla šance, že jsem měl možnost to doplnit, no. A dáme takhle 17 a uvidíme. Uvidíme. Když bouchnu, tak s plnou parádou. OK, to jo. On tam podle mě není jako karuselový systém. No ale je tam. Jakože ta munice, to je dvoudílná a dává se vyložně do zásobníku dolů. A vzadu je druhý díl, tak jak u jezd dvojky. OK. To máš, jo. Takže já si myslím, že to nebude mě na to moc význam. Hele, zkusíme to. Ale myslím si, že podívat teď do rentgenu, že jo? Díval jsem se a právě, že jo. Mi to přišlo. Honza je nervák, modely mu nesvědčí, jenom pouze dívat. OK, mně se hrozně líbí videa, jako to tam borci lepí, to je samozřejmě úplně o ničem jiným. 17 nábu prej doporučuje Gaijin, píše někdo. Jo, no tak jako i podle Wiki by to se dělo. Ale co jsem koukal to, na statistiky, co jsou na internetu, kdyby to měl mít stejný motor, jak bude VM-ko, takže ho ochodili o 150 koní. No já cítím, že je takovej malátnej ten stroj. Megaboy, teď to řešíme, celý stream bude pojednávat o tom, jaký je tenhle stroj, takže nedokážu ti to, sorry, nedokážu ti to říct v jedné větě. Má závěr ten Abrams. Jo. Takže se nezabil tou ranu. Jo, proletělo to do závěru a pak se to ztratilo vzadu. Jo. Já bych si taky vystřelil kulometem, kdybych mohl. To je na hovno, no, že nemůžeš hledat vlastně v tom, no. Prakticky ve smoku. No. Aha. Ale HST velko. On střílí z toho kopce klasického, jak tam jezdívám vždycky. Jo, no. Z druhé strany, jak kdyby je za naší linii. Znamená tady. Robím, jo, tady jo. Už jdu vyřešit. Vyplatí se přidat té 80 UK do sestavy do 11.7? Já si myslím, že vyplatí, já ho tam taky mám. UKáčka je super. No, za mě úplně v pohodě. Hodně lidí tam řešilo termovizi. Nebo počkej, to bylo u UMK, že? UM2 podle mě nemá termovizi. UM2, no, UKáčko má, ano. To je velitelská verze. Ale jste velko tam furt je, jo? Jo, poslám tam Martinu. Jaký mám první pocity? Hele, má to jenom výhodu v té střelbě, ale zbytek je slabý, no, ve všech ohledech. Tak jak jsem říkal na začátku, nemá to kulomet, nemá to možnost zadýmení klasicky granáty. Nabíjení tady dlouhé, otáčení věže pomalé. Změna náměru taky. Odsečka, jo? A co ta přední strana? Jo, ty tam nejseš. No. A tady je furt to HSTVL-ko a nad Bčkem je Abrams KVT-čko v těch místech. Já mám totiž pocit, že od toho Bčka... Ale co se týče eventuálně letadlo, tak asi by měl být už příští týden, respektive minimálně příští týden bude už, určitě vidět, co bude. Jo, za mě určitě. Oni říkali, že tam bude pár dní odpočinek a jede se dál? Právě. Takže si myslím, že jestli je něco jistého, takže jde. Já jsem to tušil. Nevíme, co to bude. No, leopardi si tady dávají v pohodě, no. Škoda, já jsem si s tímhle strojem neužil tady vůbec. A hlavně vezmu si modernu. Vezmu si modernu. No tady je ta 2.4, no tak bacha. Ještě jsem dal tato. To samozřejmě, pokud je člověk sběratel, tak to je prostě ani nemůže uvažovat, že by to
si nenechal a že by to prodal. Ale těch 530 pane je naprosto roztačujících. Jo, jo. Já třeba nepotřebuju úplně tu průbojnost zvyšovat, já jsem spokojený s tím, co mají ty stroje na tomto berku kompletně. Takže mě to zas až tak neosloví, ale jsou situace, kdy fakt jde znát, že to prostě projede větší ráže a máš i dva leopardy, jo, jsou tady. Máš větší průbojnost, rychlejší střelu, lepší balistiku. Ještě tady něco? Asi ne. Ne. Škoda. To třeba dvakáčkový leopard má tu dvacítku daleko lepší. Jak se hýbe rychle, točí rychle, tak na ty letadla je to ideálka. Ale zase proti tankům to není tak použitelné, tím, že to je 20, no. No, tak většinou tím rozstřílíš to dělo, ale zase lehký tanky jsem s ním dával hodně, takže BMPčka podobný, to je jako ideálka. Na BMPčka kolikrát stačí 12,7, no, takže... To bylo i čelně do věže, to znamená zóna jakoby v případě, kdy ti odrazí hlavní střela, tak se to strašně hodí. No, já jsem zmáčkl omylem velitelský zaměřovač. On zase je taková vetečka. Hej, on je někde na kopci. To je blbec, on stojí nad kopci nad bečkem a prostě ani to nechce obsazovat. Já něco vezmu, to bude lepší. Sebastiane, hele, E-stovku nenatočím asi. Protože mi ho nechce toho půjčit, no. Nechtějí mi ho půjčit. Vyhrát, musím to vyhrát. Takže jak bude turnaj, tak to prostě musím zandat. Aspoň se pokusím. No, bohužel mi to prostě nepůjčí, no. Nevím proč. Nebo vím, oni psali, že je to specifický stroj, který je exkluzivní a mají ho pouze tvůrci, kteří jsou exkluzivní, my jsme odpad. Takže asi tak. A nebo ho prostě získat poctivě v turnaji, no, to je taky možnost. Myslím, že bude těžší. Tak určitě to bude těžší. Já nevím teda, kolik těch strojů rozdávají v rámci jednotlivých turnajů, tam vychází. No. Ale jestli se jmenuješ nadšenec tanků a rozhoduješ se mezi T-55 a 238, tak... On je nahoře na tom, jo? Jo, jo. No a na tom klasickém místě tady. Ale úplně nahoře. Já zkusím strelu po delší době. Matez, díky za 20 korunu. Dáš V2, ty si můžeš vzít koho chceš, battery thing 10.0, hele asi ne, tohle to dneska nebudeme tropit, ale děkuju každopádně za 20. Ano, jedou nám 3 AAčka na spawn, respektive lav AAčko. Jo, vidím to. Dva lehké tanky. Lav AAčko si to tady krájí, jo. Škoda, že tak nějak nemám jak střílet, no, s tímto. Ne. Žádná letadlo, nic.
použil optické navádění, jak se tady používá optické. To už jde? Co? Ne, nejde. Jak se používá optické navádění? Zkusíš potom high explosive, prý je zajímavé, to zabíjí před tlakem, no. Tady v této ráži bude určitě high explosive masakr. Je hodně dobrá. Já, jako podle mě to nejde. Optické navádění jde pouze v reálu, ale tady... Mně se taky zdá, že to vystřelí. Ten modrý režim, jo? Ale... Já nemůžu vystřelit, tak kdyby to bylo opticky, jak to můžu navádět? Ale zkusím to potom ve cvičné bitvě. Na to se podívám. A srdíčko, děkujeme. Samozřejmě dneska je Valentín, ale já jsem to klasicky vyřešil kitkou, takže já jsem v pohodě. Určitě zahrajeme ještě, no tyjo, my tady máme lidi navíc, tyjo, já to budu muset točit. Doufám, že tě nevyhodím ze skupiny, když tak se ozvi. Uh-huh. Tak, můžu 10-3, ale opravdu Sověti, pouze Sověti, prosím. Nebo Číňaní, Sověti. Komunisti, zjednodušeně. Komunisti všech zemí. Ať nám to dává rychle bitvy, jo, ať se prostřídáme. Určitě si se mnou můžete zahrát, napište mi tady do zpráv na Mariňák 158 a napište 10-3 nebo něco takového, nebo Sověti 10-3, ať vím. Ať tak nějak nám to fakt dá tu bitvu rychle, když dáme Němce, Američany, tak to prostě je nereálně, aby nám to vůbec něco našlo. Tak já to ještě pošlu jednomu. Eventy s fanoušky, jo, to je věc, kterou hodně chcete, ale zatím mě nějak nenapadlo, co bychom mohli dělat. Filipe, taky díky za hru. Se nám to moc nepovedlo? Sověti. Já bych strašně rád někoho už pozval, ať se připojí. Doufám, že to funguje. Pokud máš Němce, tak bohužel dneska to asi neklapne, hele. Jo, s Němcama to je... No, můžeme to zkusit, ale nevěřím tomu. Morfis, děkuju za 10 korun. No, ty Němce to nedá. Co Čína? Hele, Čína v pohodě, můžete je hodit taky. Ale Marku, hodně toho trackeru, tak já už mám hotovo a Mariňák si myslím, že taky. Co myslíš? Kupon. Jo, určitě je kupon, no, už. Tak ty už to máš tak týden, ne? Skoro. Ne, to ne, tak 4 dny asi. No. Čtyři dny to mám právě a samozřejmě poslední hvězda bude zítra, takže zítra už bude oficiálně kupon a hned ho samozřejmě prosím aktivovat ten kupon, jo, to, že ho dostanete, neznamená, že máte hotovo, je potřeba ho potom aktivovat, ne vyměnit za 1600 dluhopisů, ale aktivovat ho, vlastně ten stroj budete muset vylepšit na obchodovatelný stroj. Já vím, že v minulosti, už jsem to několikrát říkal, v minulosti se vždycky někdo ozval, že to neudělal a že jestli to nejde nějak zpětně, bohužel to nejde. Stejně tak nejde ani ten kupon použít, zjistit, že ten stroj se vám nelíbí a znovu ho dát na prodej, to nejde. Jo, takže bohužel. A nejde ani prodávat prémiové stroje, na to se mi teďka taky někdo ptal. Američany 6-7 určitě hrát dneska nebudem, dneska se budeme dívat pouze na tento stroj a tu lineu celých těchto strojů, co tady samozřejmě budu brát, aby jsme úplně neodcházeli. No, 16 dluhopisů vypadá přesvědčivě, ano. Ta představa, že týden makáš na něčem, co prodáš za 16 dluhopisů. Určitě dá se prodat eventák a koupit prémiové stroje. To je jedna z variant, kterou bych právě já navrhoval, když už bych to řešil. Jo. Meťu, děkuju za 20 korunů.
Normálně bych se tady pročistil, ale dneska to neklapne. Ale teda musím říct, že zatím jsem statečně čelně neodrazil nic. Jakože ten trup... Nabíjej, nabíjej. Tak to je tak. Ježišmarja. Jaká se tady někoho označuje? Před náma, jo, týpek. Ale z boku Vilkas, ze strany úplně odáčka, jakoby jak byla. Jo, jo. Zleva, jo? Jo, jo, když couvneš, tak tě instantně... Nesmím couvnout. Ale jakoby to, ta změna náměru otáčení, je to fakt znát, že to není ono. Já jsem zjistil třeba na Abramse, jestli se tady potkáme čelně, on je tady za rohem. Jestli to proletí a prostě fakt mu to napáchá nějaký peklo, nebo to bude takový jako slabší. A dobrý. Jakas ohrožovat nebude, dal jsem mu zavujučenou. Dobře. Ou, oh, krása. Mám tady před sebou několik týpků, hádám, že asi zemřu. Ale jako, tyjo, teď jsem odrazil dokonce. Já bych se podíval i přes termovizíř. Tak. Hej, já jsem normálně několikrát odrazil čelně. To je nevídané. Ještě chvilku zpátky jsi říkal, že se ti nastalo. No, teď se mi to stalo třikrát. Ale jdou po mně trošičku, oni si chcou vypnout objekt 292, že? Jo, dobrý. Ty. Hele, jako louská to krásně, ty jo. Tady zkusím trošku manévrovat. A já bych chtěl zkusit, jak to projde ta střela do Abramsu, jakoby do vany, jestli to napáchá něco trošku víc, nebo je to jen takové jako štípnutí od komára. To by bylo nic takhle do vany. Myslíš? Ne. V tom zdraví mi to tak připadalo. Tak já to zkusím. Ale mě to nedá, já mu to pošlu zase pod dělo. Vlastně, protože se budeš bát, že... No. Já se budu bát. A Merkava by mě zajímala, jestli to one-shot přes motor. No já jsem se těšil, že Merkava tam byla, ale nedostali jsme se do fightu. Že bych mohl něco udělat. Tak za tím barákem je něco. Myslíš? Já jsem tam předtím něco viděl zajet, ale nevím, jestli to umřelo už. Ta škoda střílet tímhle proti Vulkánovi. To má asi prostě jeden problém, že Vulkan, který by ti nic moc neudělal, tak ty vystřelíš a čekáš 10 sekund. No. Ale jako, i ten zvuk toho dělá šílený. Je, ten zvuk je super, tyjo. Ale mám tady menší problém, jo? Jo, dobrý, už je problém to vyřešený. Děkuju. A ještě tam je trošku větší problém. No, jo? Ale... Ten poměr je, ten je hladovej. On tě podle neprobije, čo? No, ale já tam mám ještě Leoše. Ale to je moje chyba, já jsem to měl zacouvat. Jo. To je turm, to není lež. Hele, bylo by zajímavý zkusit ten objekt nad
topu, to je pravda. To asi jo. Nevím, čím po mě střílili, ale stále žiju, nechápu to. No víš, já jsem umřel, takže ty si stěžuj na nějakou vydrž toho stroje. Jo, jo, už mlčím. Jabkil, CZ se těší, až některá odemkne, no. Já myslím, že bude spousta lidí, co budou odemykat a nechají si ho. Já mám brát zálohu, asi ne, že? To je blbost. A vezmu tady tu 238 aspoň. Nebo strelu, protože... Jo, krása. Hezký, hezký. Na proražení 2-4. Krytičák, ale může po smrti. A, to nebyl. Jsi myslel, že? Z těch Aček na tomto týru, tak musím říct, že strela je výborná. Ta mě fakt baví. Tím, jak dokáže točit. Ty rakety jsou fakt dobré. ČSUčko. Tam střílíme, kolego. Já furt nechápu, jak on to... jakoby optický režim. No, on tam už mě pak něco psal, že to... Že by to mělo být jako snažší loknout tu helikoptéru. Jo, takhle, aha, tak to. Že to jako není přímo manuální, ale že tím, že to má jako nízké teplné... záření, takže by to měl nějak pomáhat. Mm-hmm. Ale jak moc to funguje? Můžu zkusit třeba na drona. Já zkuším na Kamova, a tak... Jak daleko je? No, 5 kiláků. Na 5 kiláků běžně nelokneš, to je pravda. Aha. Hm. Zajímavý. Člověk by to přetočil ty videa hned. No. Co se rád dělat? Radim Husák si koupil OF40, je spokojený, vidíš Harnex, další. Mm. Další do party. To chápu, no. Jo, to je dobrý stroj určitě za mě. Tak, zkusíme zase další bandu. Tak už jdu zkoumat ZTZ69. To docela jde rychle. Dneska velký zájem si s náma zahrát tady s objektem na 10-3. Jo, někdo píše, že nemá možnost to prodat, protože má klasický účet na konzoli. Ale pokud máš počítač, tak si to můžeš převést na počítačový účet. Teď je ta možnost otevřená, je to týden zpátky, co jsem na to nějak točil video, nebo týden zpátky, co otevřeli tuhle možnost, takže pokud máš počítač, tak určitě to lze a mohl bys ho pak prodat. A to by bylo, no vlastně ty to nemůžeš udělat, protože... To bys měl tak 3-4, no hele, jako dal by to teoreticky, kdyby to nedodělal tu hvězdu a udělal 3-4 dny převod, tak by to teoreticky mohl koupit, no. A taky by to mohlo být tak, že nemají čas a promarnil by jí šanci na ten kupon, to je taky možný, že? Někdo si stěžoval, že jim to trvá hrozně dlouho, no, jakože oni právě, jsou... Právě, no. Jako to za mě. To je jako nejistota. No, já bych šel jako do toho převodu co nejdřív, protože... Prostě ty kupony tady jsou extrémně dobré. Dělá to fakt hrozně dobrý prachy. Tak rozhodně. Tak poslal jsem pozvánky, ale fakt už bych potřeboval někoho čtvrtýho a jdeme dál, ať se nezdržujeme tady v menu. Napište mi, jak na vás ten stroj zatím působí. Určitě už tě budu dávat i na vaše názory. Jak vám přijde. Dá se opravit, že si nemůžu nastavit dvoufázové ověření na Gaijinu, hele, to musí jít nastavit, to vím, že s tím jsem se drbal taky, ale určitě, to by mělo jít zrušit pozvání. Zkus to nějak vymyslet. Dělo je neskutečné. Hele, kolik by to mohlo tak stát, se ptá Picasso. Co? To je těžká otázka, jako já myslím, že ta počáteční cena bude vyšší než normálně, než třeba Vilkas, jako. Dvojnásobně, takže tak 40 no, je můj odhad.
Protože, hele, máme event, který je jakoby v uvozovkách skládací, protože má podobně jako těžký požadavky. 750 tisíc výzkumáků, spousta lidí prostě nechce ani dát, protože to je fakt hodně bodů. A zároveň je spoustu fanoušků ruských strojů a sběratelů. A tenhle stroj sám o sobě je prostě lepší než Vilkas, takže já si typuju, že třeba 40, 45 bude začátek. To si myslím já. Samozřejmě nebudu ten první den, kdy to vyletí na 300, to je vždycky, to je hype. Pár kusů na burze, ale potom to začne klesat a myslím si, že těch 40 je tak jako reálný, takže nechme se překvapit, no. Ale určitě bych jej zvažoval prodat až třeba za 3-4 roky, jo, ideálně za 8 let prostě, kdy už se to bude blížit nějaké fakt zajímavé cifře. Tak to si myslím, že dřív než za 8 let to bude zajímavá cifra. Ale jako, kdybychom tady měli druhý Surbase, tak tyjo, 1600 Gaijin coinu, teď už to samozřejmě stojí 900 nebo kolik, ale to by se hodilo, no. Za to by bylo hodně prémiových balíčků. Já bych si za to já bych si za to koupil asi tak 20 různých ghost garbů na burze do sbírky samozřejmě. Já to si myslím, že aktuálně na Surbase má největší náběh asi to. Teda Surblind je to Moderna, no. Teď stojí 300, je to vlastně dva roky staré. Jo, jako určitě Moderna, myslím si, že T80 UM2, to je kupon, který ještě mám. A ten bude určitě dobrý, ten bude... Bavil jsem se o tom, na tom, vlastně v tom videu na burzu. Po roce, rok a dva měsíce, ten stroj má neskutečnou hodnotu, myslím si, že to poletí hned za Modernou a věřil bych, že to i překoná. Že to fakt jako, že to je reálně jeden z nejlepších strojů, co tam můžeš na té burze koupit, jo. Takže ten si nechám, to je moje zlaté vejce a těším se na to. Nebo nehodlám ho prodat hned, prodám ho fakt až někdy úplně za těch 1600, to by bylo fajn. Yes. Ale fakt vydržím více. Oni asi měli pravdu, kluci. A mě ta munice dokonce... Dívej se na to. No i tam není tolik prostě, no. Počka, tě možná i zachráním. Ne, nezachráníš. Ale mě ta munice i zčervenala, zmizla. Kvůli toho pas. Jo. Zachráním tě. Vy mě zachráníte, hoši, jste na mé neskuteční. Předek, vole, no. Tak do prdele. Přímo před náma, musím se dělat před sebe, je tam Street Wagon 105. Zebnete to. Aha! Tak to jo. Hele, a já mám 3 osádkáře a mám jenom, nebo měl jsem motor, tak to je úplně v klidu. To je příjemná změna, to, že jsem před ještě dvě kola zpátky vybuchoval, tyjo. Instantně. No to možná je úplně tak špatné. Ne, je to výborný, jako nevím, kdo nám to doporučil, ale děkuju. Jde vidět, že jsem stále furt amatér. No, pěkný. No, co si budem, jako 17 nábojů v této ráži a v penetraci, to je prostě i tak hrozně no. OP, jako to. Ty prakticky nedáváš jakože střely, které by neprošly, no. Jako to je prostě... By měla být jedna rána, jedna smrt, samozřejmě občas se nezadaří. No, ach jo. Jako... Po těch nově nabitých informacích, tak si myslím, že teoreticky by to asi mohlo jít nahoru, jako... 10-3 to nemine, to si myslím, že 100 pro 10-3. Ale zvažuju spíš, že si nebude reálný 10-7. Já si myslím, že první, co si udělají, tak bude 10-7. Pak, jestli ještě, tak 11-0, no. Ale zase víš, že možná blbost. I když jako furt ten fakt, že to má nejsilnější díle, je možná důležitější, než si myslíme. No to jo. To má Radek tam fakt. Řekne, že to nemá nic. Je tam Radek, je tam Radek, je tam Radek. Pozor. Nevyjížděj. A nebo vyjeď a nech se trefit do pásu. No, tak už nemusíš. Pásová metoda. Jo, já jsem se... On to nezná. Ale to BMPčko prostě nezničí helinu, no. Tak. Máme nějaký info? Že helina mrtvá. No, něco trefilo. No, dobře. 38.
Jo, řidič, tak první stroj, který se mi vysmál. Co to je? To je ten CVčko, nebo Streets of Rage 9040C. Jo. Tak to mi tady stačí. Tady zemřem. Já už jedu. Ne, já jsem dal řidiče a ten týpek je úplně v klidu. Tak Streets of Rage jako víme, že? Blbost. Tady, ale je to nereálné, protože ten stroj měl prostě zemřít úplně jako nahned, ale tak... No, ne, já jsem prostě nesmrtelnej, tyjo. Smažte prvních 30 minut záznamu. Ale chápu, čeho je moc, toho je příliš, no. Jako... Nechápu to. Tady... To má asi... Počkej, jak to tady je? No ty už si jde? Aha. 35 čelně, Jsem se nevšiml. No, tak ten Leoš, to už bylo fakt hodně. Ale jako... Jak si člověk zvykne na to, že to otáčení je fakt o ničem? A celkově... Změna toho náměru, nabíjení, tak potom jako se s tím dá docela vyblbnout. Já bych si toto dělo představil na Leopardu úplně jako, že to by byl top tank. Prostě jako... Tak ono byl Leopard se 140 mm dělem. Já, řidič, nabíječ. Teď jdu do hangáru. No ne, nejdu, kámo, ej, nejdu prostě. Já tak to jo. Že takovýhle tanku to bude víc za chvíli. Tak to je fakt lifehack tohle. Já. No, vidíš. Ani to nebolelo. To je prostě masakr. Jako kdyby byl teďka úplně obyčejný hráč, tak bych řekl, že si ho nechám. Jako na rovinu. Ale já mám strach, že ono to fakt nevydrží tady prostě, tady ležiště. To vydrží prostě první 14 dní a dají to nahoru, vidíš. Jehaj, jsem střelil. Já bych třeba ten kulomet. 12 ran, máme tady BT 7. Co můžeš podívat na ten Discord, jsem tam poslal ještě Leoparda teď. To by byl dobrý Leopard na event, že? Jo, záda, vidím to. Mohl bych se na něj, kdyby to byl na ten další tady, ten typ event. To ne, tomu nevěřím. No ne, jakože další tankovi, víš, jako ne teďka letadla a loď se budou, ale... No to jo, ale i tak nevěřím, oni podle mě další event přidá nějakou starší záležitost a už je na něco, co bude mít nadstandardní dělo. To se mi nechce věřit. Tak starší záležitost, tak si představ, že bys dělal 750 tisíc kvůli nějakému drovalečnému stroji. Jako další takovýhle velký event by to by eventuálně šlo, to je pravda. No tak to myslím, no jakože, jo, takže jo. To co je jako Vilkas a tak. To už se nedalo. Kam mě prorazil? Myslím, že klasicky, no jasně, tady už to. Ale vezmu modernu, ať mám furt s čím porovnávat. Alan píše, že kdyby hrál Leoparda 1.5 a vidí tohle, tak to radši odpojí. Jako, hele, docela sdílím jeho pocity. To je ten hlavní problém s tím BR-kem 10.0 podle mě. No. Že to prostě může potkat 9.0, no. Hele, top tier nevím, jestli bude, možná ho vezmem na top tier, ať se podíváme, jak si vede i na... Na stížených podmínkách, protože ono de facto, jestli bude 10.3, 10.7, tak ono to bude prostě na ty top tiery padat. Ty vole. Radlice ze 121 sežrala šipku. Jo, to je taky velmi dobrá věc. Jsem hangáru. Se dostáváme hroznou bídu tady zas.
osmdesátka. Dobrý, dobrý. Dobrý, toto nemám rád. Aha, hezký. Klasicky se mi to zastavilo tady o ten můj stroj. Hele. Já sice mám rozbitý závěr, ale... Jo, ty máš štěstí, kámo. Ty máš takový štěstí. Že on mi ujede vždycky. Jo, jakoby určitě ten argument, že Moderna má špatný náměr, je pravej. Taky to má dobrou cenu i přes toto, ale zas na druhou stranu fakt... Těžko říct, no, to chce tomu dát čas, co s tím Gaijin vyvede, jestli to nějak zase poupraví, že jo, to už jsme zažili párkrát. No, vidíš to, ani to nebolelo. Ale hádám, že něco po mě střílelo ještě zleva. Tady 5 ran. Tady zemřu a jdu už za tebou. Zdravím dalšího člena, Miroslav Jan Lindner. Díky moc za podporu a samozřejmě mrkni na bonusový obsah, který tam na kanále máme. Jakožto člen máš samozřejmě předběžný přístup k novým videím a jsou tam i nějaké věci navíc. Ale atomovka asi neklapne, takže já tady dělám takový poslední nájezd. A půjdem do další bitvy. Ty už si točil to celém 11, nebo ještě ne? Jo, ta už je natočená. Jeden z nejlepších strojů u Číňanů, ten mě fakt baví mega. Ten je ještě lepší, oni zvedli nabíjení. Fakt? A na kolik? To nabíjí 5 sekund s SM. Tyjo. To je hustý. Jedná skillu? Ne, já to asi... Tady je to jedině uhrát na atomovku, ale to asi neklapne. Jo, to na mě zkusil, tyjo. Ale atomovka z druhé strany. Jo, trefil jsem ho, ale pozdě. Bohužel. Škoda, že se to ozvalo, tak to bylo 3 sekundy před tím. Klasika. Já nevím, co s tím mají teda, upřímně. Ale blbě se reaguje na atomovku, když oni ví, že asi 2 sekundy. Nevadí. Zajímavý zaměřovač. Hele, tenhle zaměřovač u 28 je asi fakt nejlepší, co jsem kde viděl. Hraje se mi s ním extrémně dobře. Počkej, Arnex. Tady zase se nám to přeházelo. Tak díky za spolupráci, kluci, a pozvem zase další, Picasso. Miroslav, díky za tvorbu, velmi rád si pozerám i tvoje starší videa. Jo, jestli se vyplatí ty stroje, no jasně, od toho to je, ale zase ty starší videa třeba nemusí být tak aktuální, protože oni s tím hrozně šibují, takže opravdu brát to spíš jako takovou berličku. Gaijin má ve zvyku to, co přidá, velmi rychle obratem upravit. Takže bohužel no, ale tak s tím se počítá, prostě je to živá hra, která tady funguje už nevím kolik, 12 let, takže víš jak. Ale rozhodně někdo mi psal jako kritiku, takzvaný hejt, že bych měl točit ty videa hned jakože
jako nový, udělat aktualizaci, ale hele, to bych nedělal nic jiného, jenom točil aktualizace. Prostě teď bych mohl natočit znovu Abramsy, protože mají 5 sekund nabíjení. No, a evidentně i ty petny. Takže ono to tak prostě je. Člověk musí s tím počítat. Proto ty nejstarší videa, které někdo točí před 5, 6, 7 lety, už jsou prostě pasé. No. Jo, Marťas, dojezdil jsem Italii. Mám teda už oficiálně všechny tanky ve hře. Už teďka běžný tanky, který najdeš ve stromu, mám všechny. A teď už budu expirovat modifikace, takže mám už to skoro hotový. Ale máme tady Američana, já tuším problém. Dobrý, jo, jsem se lekl. Jsem koukal na ty petny, tak jediný peten, co má 5 sekund nabíjení s SM, je ta CM11. Nemají to ani americká, ani magachy. Takže nevím, kde je zase chyba. No. Jako ty petny, já mám rád paradoxně prostě neamerický petny, které jsou u Izraelců a teďka vlastně u těch Číňanů nebo Tajvanců, že jo. Ostrovní Čína, protože jako v zásadě možná ten PTTS, nebo jak se jmenuje, ten petn mě celkem baví u Američanů, ale jich... Jo, ale ještě mě baví ten petn s tou houfnicí, takový ten, ne ženýní, vyloženě. M60A2. No, nevím, je to asi on, že? Je to on. Jo, je to. Ten mě baví extrémně. Ale ten už si nekoupíš, respektive. Počkej, jak nekoupíš? On není. Už tam není? Nemyslím prémiový, ne. Já myslím, já ho pak ukážu. On je hrozně dobrý, já jsem ho expil nějakou dobu. Michal Jiskra poslal 500 korun, tyjo. Děkuju moc, doufám, že ti ty peníze nebudou chybět. A píše, zdare Zoši, zase poslal nějakou korunu tenkrát pro oba, hele, tak to už je závažný, to se závazný pro mě, musím rozdělit s Arnex. Já ti to koupím zlaťáčky. Ty jsi jo, prostě... Aha jo, oni odstranili 728, teď na to koukám. Jo, odstranili, to, a tyjo, teď ona tam byla chvíli. No, tu prémiovou, no, a ten nepremiový je. Jo, já myslím, fotograf píše, M60A2 Starship. Starship, jo. To je ono, to je hej, já to musím natočit, to je tak dobrý stroj. Má to nádor na věži, ano, to odpovídá popisu. Ale s ním je hrozná paráda. Já jsem teda nakonec skončil u těch high explosive střel, nebo heat, nebo co to mělo. Nakonec ty rakety mi tolik neseděly. Jo, tady bych si třeba dal termovizi, kdyby to šlo. Radíme s Alfonsem, jsme hráli, dokonce i točili nějaký videa, dokonce i stream nějaký možná byl, teď si nejsem jistý. Takže jo, s Harnexem jsem už hrál. Ale to je ten pás. Pás, ale nevím, vůbec nemám ponětí, co to bylo. Bonbonek se ptá na 2S38, vyplatí se, co myslíš? nevím, jestli má cenu odpovídat, jako. Hele, jsou různé názory, někdo tvrdí, že je to z Garb. Tak, je ta Merkava nabíječ velitel, takže mám tady souboj s Merkavou. A něco je před náma, pozor, za tou stodolou. Jseš už za mnou? No jsem, ale já mám to běh točínská. Zabavý tank. No jo, takhle. Něco z boku mě střelilo. Odsud asi mi dal pás. Nevidím tam nic. A ze předu Radek, hele, máš tam vlevo od sebe tak minimálně 3 tanky. Vlevo ode mě, jo? Jo, jakoby jsme, jo, 3 tam vidím, je tam CTčko, Radkan Fager a ještě nějaký Rusak to byl, nebo Šved, nevím. Okej, okay. A už jsou na mojí úrovni, nebo? No, tady přímo, možná trošku blíž. Jo, slyším, no, jo, a vidím ho aj. Tak teď je to docela blbý pro mě.
To nevím. Já mu dal pás, kámo. Ale přežil jsem to zase. Zas a zase. Ale nenabiju, podle mě. Ne, nenabiju. Setinka. Ale tyjo, to vydrží, tyjo. Hezky. Jo, líbí se mi to. Já bych střílel kulometem, abych ho označil, ale to prostě tady nejde. Hej, on má, on normálně nesmění schopný mě prostě probít. Už z principu ho někdo zapte, prosím. Zapte ho. Zapte ho. Stane, že k poslední Mohekan. To je prostě, on to ty nemůže, kámo, probít. Hej, zap ho, prosím. Já se snažím, ale já se budu zap ho. Kámo. Čím mě zabil? Bem, či bem 42? Jako, on proč mě neprobil? But, já to nechápu. Špatný. Tak toto, hej, kdo to prodá, je blázen. Přesně tak, všichni si to nechte, ať je to dražší. Tak. Nechte si to, ano. Ježišmarja, no, hodit kamenem pro označení by byla taky dobrá varianta, že bych poslal prostě jednoho maníka, ať to tam vyběhne. Já nevím, jestli je to tak broken, nebo to je prostě trouba, já to nevím, já fakt jako, já nevím, já jsem to ještě nepotkal, protože hraju dneska jenom tohle, takže jsem proti tomu nehrál, ale jako reálně, jestli je to trouba. Jako jestli je to tak nezničitelný. Má půlka s challengerem, je to trouba. No, tak je to trouba, nevím kam mě střílet, asi do zadní části, do motoru, jakoby pod úhlem, protože mě to doslova nic nedělalo. No, to byla dobrá akce teda. Já nevím, jako nezlob se na mě, ale v tomhle případě bych volil okamžitě odinstalování hry, kdybych nedokázal na 8 run tam nikoho rozlousknout. Hele, mě tohle ta mapa tak nebaví. Tak to... Oni mě tu střílí prostě od tama někde a já jako absolutně netuším odkud, protože nic nevidím. To je super. Já tady zkusím jenom prostě najet a... Jsou v tom lese, jo, někde. No, někde vlevo, počkej. Jo, přímo u C-čka, respektive před C-čkem, na tom kopci. Jo, tak to asi neuvidím. Já tady mám nevýhodu toho, té termovize, já fakt nevidím vůbec nic. Ale on tady byl někdo ještě v lese, ne? Jo, nějaká VT-čko, myslím. Bylo podle mě. Ani nevím, jestli třeba, jo, tu Merkavu jestli někdo zničil, aha, to bylo ze zad. Jo, tu Merkavu zničili, ta tam umřela, to je jedna Bčka. Tak co, jdeme dál, asi jo, že? Tak chceš ty, já klidně počkám. Dobrý, já půjdu dál, na tahle mapa není moc záživná, ale já hlavně chci ten stroj ještě. To mě začalo bavit. Ta mapa není vůbec záživná, to máš pravdu. Není. My se podíváme s tím na ten Discord. Potom se mrknu, potom. Okej. TDVS M29 nebo objekt 292 bude nejlepší tank do města. Já si myslím, že to bude brutální tank do města. Ale zas to nabíjení, no. Jakože... A možná spíš na sniping, podle mě. Na sniping to bude určitě luxus, to je jasný, ale hele, snipy s ruským tankem, že? Tak ono. Díky tomu dělu to asi bude dobré i jako na přejíždění, že jo, tím jako to má ústěvku, tak to prostě no to jo, člověk nebude to muset moc předmířovat ani když bude chtít. A zase, když ho vezmeš do skupiny a jedete prostě ve čtyřech a jsi tam jako ta palebná podpora, co prostě rozlouskne i ty nejhorší cíle, tak úplně úžasný. A tak ano, na to vtyru to není moc problém, tohle, že jo, spíš tak do druhé světové, nějaký tanker rozlouskne všechno. Tak ovce, dej ready, prosím tě, a jdeme na to. Hele, vem 8-7, zkus to, no. Ale, že budeš trpět, to je tvůj problém. Jako, já bych do toho nešel. Dotaz Desert Storm Challenger, DS-ko. Jako za mě super stroj. Já mám rád i Kalida, i tohle.
obě ty mašiny bych si koupil pro výzkum Britů. Když bych měl zkoumat znovu Brity, vzal bych si tyto dva stroje. Kalida, vzhledem k tomu, že mu přidali už moderní střelivo, tak bych do toho šel 100 pro. A DS-ko je super, mě to baví, jako upřímně ta celá ta line-upa 10-0-10-3 mě baví. Nejnovější, to ENko, nebo jak to je, no prostě... OES. Je to, jak se tomu říká? Megatron. Megatron, a tak. Dva Megatron. Tesco to je, no, tak. No, dva Tesco. Jako za mě, to je dobrý stroj, ale jak říkám, u toho Abramsa i u tohohle prostě seš vysoko pro nováčka nebo pro hráče, který prostě není úplně na ty top týry, tak seš tam prostě bitej. Hraješ tam proti nejlepším strojům, nejsilnějším, nemáš úplně to nejlepší, prostě seš nahoře, ale nemáš to nejlepší, takže je to znát, no. Za mě 10-3 ideálka, to je Bereko prostě, co já na to sázím vždycky a vždycky se mi s tím hrálo dobře. Já si taky myslím, že to DS-ko bude určitě lepší volba, jak to dva Tesco. Mm-hmm. Ale natočím na to recenzi, jako určitě, protože on ten stroj, jako i clickbait, vypadají fakt krásně, pěkný, dobrý stroje, ale prostě, když vezmeš potaz, že seš na top týrech, a notabene, když seš nováček, tak mi to přijde prostě hrozně, jako, blbý, no. To ne, jako když si to koupí nováček, tak bude dostávat hrozně na zadek. Bude. Já sám jsem jako s tím dostával dost, jako nebylo to vůbec, že bych nějak dominoval v těch bitvách. Co bude? CBčko na klasickém spotu, žeret. Ještě tam jedno, ale. Mhm. Já zkusím podívat z pravé strany. Ježíš Maria, jak přežil ten. Jsem to trefil krásně. Na strikery to prostě není, no. Tam občas žádná střela neprojde. Nevadí. Zatím jsem to objekta s High Explosive neskoušel. Možná na top týru by to nemuselo být vůbec špatný. Je takhle trošku trolit. Ale... Počkej, ty jsi umřel na Striker? Ne. Leoš mě sejmul, ale Striker přežil. Jo, takhle. Jakože to proletělo a zastavilo se to, tyjo. Tak dobře, to mám nejradši. O nich je tam dost. Mě smrdí trošku. Jo. To mě taky. Tam ten Vilka z Leoš a ještě Striker. A Striker už je dead, podle mě. Jo. Vím, že nějaký tady, a tady něco je. Ten Leoš, co mě dal. A ještě něco na druhé straně, na Ačko. Leoš. Dostal střelec, motor, mechanismus odměru. A má munici dole, tyjo. Dlouho zase jsme nepotkali nikoho takového. To už je skoro rarita. Palivová nádrž. Ty brďo. Vilkas. Vilkas, ale už 2K. A Helina, jo, se blíží. Dobrý, Leoš je dead. Že ještě velká by tam měl být, ale já mám pocit, že ještě něco tady na druhé straně bylo. Jo, ten pocit je správný. Hej, on mi odrazil. No to jo. Máš nějaký nápady? Jo, dobrý. Je to v pohodě. Ale 46 sekund, to je možná dnešní rekord. 46 sekund oprava.
Tak to ti stihnu i do elfů vlastně. Já myslím, že stihneš i vyhrát tuhle bitvu, protože... To je šílený. Jak určitě tě opraví. Tak no, pojď. Zkušeně. No a ještě zrychlená oprava. Bonusovka. M1 A1 AIM je dobrý stroj. Ondro, to je dobrá mašina. Já jsem dokonce na něho točil i recenzi, takže mrkni na něj. Jeden z nejlepších Abramsů. Ale to byl první Abrams, který měl... Tak no. Jo, jasně. Vilkas už jede na druhou steč. To je ten samej, co tady projížděl už. Hele, já mám hotovo. Tahle bitva se moc nepovedla. Ale i přesto se na čtvrtém místě. No i když... Že bych to překrmil trošku, ale... Jak? Jak bys to překrmil? Tak samozřejmě můžeš, my tě nebráníme. Já tam dám 10 záležitý. MC, hezký večer, hezký večer. Tak dejte ready všichni a pojďme další kolo. Tak, Miroslav Nováček jako nováček level 83 u Němců, mi chybí asi 14 strojů na top týru, rád bych se zkoumal potom i Brity. Hele, tak v tom případě bys mohl i teoreticky to 2 Tesco koupit, ale já nevím, já bych šel do DSK a budeš prostě spokojený. Je, Arnex, co myslíš? Jo, určitě. Jako fakt, ten lineup, co tady mám, 10-3. Plus Bishmu tam máš, hodíš si tam Bishmu a ty základní stroje Vickers, MK7, pecka a Stormer je dobré Ačko, takže jako jo, u toho budeš prostě hrozně bitý a hrozně dlouho, hlavně budeš hrát na jeden stroj, že jo, zálohy a tak dále. Tady přeci jenom už budeš, tady už budeš moc, a když třeba budeš při penězích, tak si tam můžeš hodit i třeba toho Kalida, protože já si myslím, že Kalid je zrovna stroj, který se uživí i na 10 trojice úplně v klidu. Jo, že ta munice je velmi dobrá. Tak, ale zpátky teda k rusákům. Minimálně furt je tam prostě to DSko a Bishma aspoň. U toho 2 Teska je tam jenom to 2 Tesko, no, tak to je. Zkusíme po této bitvě teda ty top týry, mohli bysme, že? Jo, klidně. Já bych tam šel normálně s touhle sestavou, ty bys mě vytáhl nahoru. A nebo bych tam mohl hodit jeden stroj a nás to vyhodí stejně nahoru. No jasně, píše, že by šel radši do toho DSK. No, jako určitě nebudeš litovat ani jednoho, to si myslím, že i kdyby skoupil tu dvojku, tak seš taky jako v pohodě, ale nebude to tak jako příjemná hra, nebude to tak příjemný. Top tier USA si myslím, že je blbost, ale ty nám to nebude dávat bitvy, podle mě. Máme Sověty, Číňany, Američany, to je prostě kombinace, co je blbá, no. No, takže nás teoreticky vytáhne. A tak tobě to nevadí, ne? Ty si zkusíš Číňany na top týru. No, já právě uvažuju, jestli si je mám vzít. Ale asi můžu, no. Když budu dostávat hodně, ale zkusím. Třeba budeš ještě na tom lépe jak já. Mě hrozně irituje ten kulomet, já bych ho fakt nechtěl. Jo, já jsem to zkoušel, to je to taková divná, furt klikám potom mezerní kulomet, nic to nedělá. Souhlas. Jo, tady už za tím, jo? Za batalion. Aha, KVTčko, ale odkud? Z Bčka. No takhle, ten náš tam umřel, klasicky nic neřekl. Že já se něčem líbí. To by se nelíbí. Špatná komunikace našeho týmu. Jo. Sakra práce. Zasmoukovat, okamžitě. Dobrá. Jako ve dvou by to mohlo být dobrý, že jo? Bude zjít před tebou a smoukovat. No.
Bude ti pomáhat dopravovat takový výzl, to by byla ideální Hmm. kooperace. Ale už na spawn campu ten spawn. Je to na hovno. Jo, Martin koupil ten pack 3 strojů u Číňanů, jak jsem... Hele, někdo nás už střílí z boku. Pozor na Jo, to. to říkám, no. Jo, sorry, já jsem nevnímal. A nevím odkud. Koupil to teda za 2000 a je spokojený. Hele, jako já si myslím, že ta sestava je dobrá. Já ji mám a jako však víš, že jsem to expil dost. A next, jo, hej, nevím. Já si jo, myslím, že je jsme jich tady to víc. hotoví. My jsme hotoví tady už, to je... Tady je další, jo. To je... A ty jsi ho vypl v rohu? Ne, já vůbec nevím, kde. On je někde tady. Já myslím, že děláš blbost, ty tam jezdíš moc vysoko. Tady je. Jo, vidím ho, vidím ho. Čekaj, já ho to. No a ještě zleva kavetečka, dobrý, mám už ho. Tady už jsme hotoví. Mám ho přes závěr. Jo, jo, vidím, a tady je Merkava. Dobré, prostě. Závěr. Nějaká ten starter pack té Číny v podobě těch 3 strojů bylo asi možná nejlepší, co mohl Gungeon udělat. To je jako fakt výhodná nabídka. To není starter pack, ten starter pack máš tak... toho prvního Číňana. Starter pack na XP, no tak. Jo, ne, jako za mě, kdyby tam dali, čekaj, ještě přemýšlím, co je ten třetí stroj, co mě tam tak bavil. Dobře. VMAčko určitě ne. No to, bočky, ale to Ačko, ten, ta Ačková verze není tak dobrá, že? To je, to má APDSK jenom. Ne, myslím VMAčko. Jo, VMAčko to, ale já myslím to je 69A, víš, to je vlastně, jo. To nemá munici dobrou, no. G, varianta jo. G, to je 62. A co tam ještě je? Ještě je třetí stroj na podobné úrovni. No, nevím, co je v tom peku, je to 62. Ne, to v peku není, to právě není, to co se mi líbí, kdyby tam bylo. Já se pak podívám. Připomeň to. Ty už jako skončil, jo? Jasně. Se kouknu na Wiki. No, jsme tady jasní. A už mi je vyhořela munice. Tam jsou jenom 3 stroje, to je 69A, to je 69G a to je 62. Počkej. Může z něj dalšího. My jsme zahráli exkluzivní hru, teda ti řeknu. T62, 2G, no jestli asi to VMAčku, kdyby tam bylo, a to už bych chtěl moc, že? No jasně, já tady mám kompletně tu sestavu. Ono tam prostě nesedí za mě ta 69-2A, to prostě máš jo, munici. To je moc nízko už, ne? Je to nízko a máš blbou munici, to je blbý. Jo. Jo, samozřejmě, kdyby to bylo s tím VMAčkem, ač já ho moc nerad, to je jasný, ale... Je to zase o tank víc, no, bylo by to fajn. Mám měl bys konkurenceschopný tank, no, to nevím, jestli ta 2Ačko jako na... Ty ho budeš brát nahoru 9, 3, z... No, 9... 9-0, takže přijímám štěstí 10-0, no, tak... 10-0, co to je? To už jsou... Tak to by bylo hotovo, no. Ale vemte někdo ty stopy, ať to nemusím si předělávat, takzvaně si mě to nechce řešit. 10, tady někdo určitě, počkej, já tě pozvu, ale někdo tady psal 10-3 Němci ne, jedině fakt Sověty nebo něco takového, no tak, ty nás vytáhneš nahoru. Michal se ta, je objekt 292 dobrý, bez termálu, kulometu a kontaktu. Ale jak kdy, ale nikdy. Dobrý jo. Ne, hele, počkej, nepotřebuješ ten kontakt, reálně ty ho fakt nepotřebuješ. No tak ne. Na to jsem přišel už. Někdy mi přijde, že je to odolnější jak ten kontakt, když ho tam máš. Ale jdeme na 12-7, tak to jsem zvědav, já si to hlavně musím přepnout. Co to mám dělat já? No nevím. Jdem to zkusit, no. Jdem, zkusíme, třeba Čína bude lepší, ale co? Co ty víš? Jo, no. nový vzhled tabulky s bodami na obsazení, co máš nahoře. Hele, oni to stáhli, ne? Ne,
Ono to je u bitvy, jenom když máš na dva body. Jo, takhle, jo, u některých režimů, no. Hele, jenom u jednoho, no. Vypadá to za mě hrozně jako arkádově a připomíná mi to, někdo psal... Tanky online. Ne, někdo psal Battlefield ten a ten, jak se to jmenovalo? Battlefield Heroes. Heroes, no jasně, no, to úplně přesně jsem si říkal, jako no. Ono, no. Ale náhodou to byla dobrá hra, takže... Tyva, to byla skvělá hra, abych si to hned zahral. Ale jako nesedí mi to tady, no. No. To je prostě gaijin, hele, budeme jebat do toho, co je úplně jedno, co funguje a je to jedno a nikdo to neřeší. Vlastně nikde na fóru ani nejdeš jako stížnost, že by chtěl někdo tady lepší značky, nic takovýho, ale prostě gaijin pověří tým 10 lidí, ať vymyslí, co tam upravit, co upravit, aby šlo vidět. To tak sedí, no. To zní příliš gaijinovsky. A já, jako... Já myslím, že už je to už je zralý na termovizi tady. To je hrozný. Já to nějak zkusím. Já ji mám, ale nemám dělo, no. No, tak tohle to napáchalo hodně škody. Čekaj, já si nabiju. Jo, s tím smokem artilerie souhlasím, to je hrozná blbost. No, to je jedna z věcí, co je pak jako... Střelec, motor, mechanismus odměru. Jako, ono to... Nedává to na ránu, zatím teda nemám toto štěstí, ale dělá to hroznou damage, jako... To je extrém. A na tom topu asi nevypadá, že by to bylo tak slabé, jak jsem čekal. Ne, já jako to jsem ani netušil, že by to bylo slabé, to jako... Slavné. Jo, slavné, jo. Jako, že by zdával úplně jako... Že by to bylo spíš silné, no, jako tak. Tak... Čekal jsem, že s 27 si to jako v diamantu poradí úplně na pohodu. Ale on poradí, jako když se podíváš na ten killcam, tak to je prostě... Já vím, že mu to vezme celý tank, ale furt jako, že ho žije. Ten, no, on je prakticky mrtvej, ten tank, jako víš. Jako... Ale 10 sekund je dlouhá doba. Já vím, no, jako je. Ale jako, nejo pozor, tady. A já tady jsem s tankem, který je o 4 BRK níž. A Abrams to nebrzdí, sorry. Ty vole, hej, ty Abrams se to fakt louská neskutečně. Možná bych řekl, že víc jak ty leopardy. Takže na top týru zatím dobrý. Ale není to na takový ten rychlej souboj, no. Jakože... Pomalé otáčení věží tady hrozně limituje. To máme leoparda. Tady dva. Jo, já jsem to tady úplně zazděl. S tím naším týmem. Hele, Abrams. To je tak hrozně nepohyblivý stroj. Nic si se rozjede. No. Je dobrý nápad zjít si Bizona do top týru, já myslím, že to je v pohodě nápad. Viděl jsem už pár videí a nepřipadlo mi, že ty hráči nějak trpí, no. Viděl bych to na snajpera, vystřel a schovej. No jenže schovej. A tak to je 80, to umí to vůbec. Jo, ale tak je to takový, víš jak spoza nějakých kopečků to je blbý. Nemá to náměr, no. Protože mám 4 kily a jsem tak málo, tam jsem čekal lepší výsledky.
Máme plný tým Aček, takže jako... Já tady jdu vyloženě na smrt, jako... Hádám, že to asi nedopadne dobře pro mě. Úžasný. To se řekne, vem si to na top tier a pak čeká, že budeš tak jako hrát druhé housle tady. No a nakonec jsi tady sám. Tak víš, jaká je kvalita hráčů, no. No, tak jasně. Řídíš nabíječ, OK, to dám. Doufám. Ale přežil jsem 2-6. Jsem teda dost značně poškozen, ale přežil. Ani nevím, kam mě trefil, jestli do vany. Vypadá to, že to poletělo spíš asi nějak tou vanou, možná do toho pásu, tak jako z boku. Noční mapa to není, ale vypadá to tak, no. Je, takhle. Jo, otáčení věže mě asi zabije tady tohle. Ten klan nás tady asi nejvíc potrápil, bych řekl. Haha, nádhera. Hele, když toho leoparda trefíš fakt do toho horního plátu, kde ti to často odrazí, tak tady je to prostě instakill, no. Znovu instakill, jo. Tak na ty leopardy je to docela fajn. Samozřejmě prohráváme, ale to nevadí. Tady něco je. Jako na top tier. Já bych řekl, že v pohodě. No to je náš, dobrý. Na otočení bitvy asi nepadá v úvahu. Strašně to blbě zvedá to dělo, extrém. Náměr to má tuší minus 5. To je taky prostě slabota. Hlaveň. Je, teď zjistil, že nemá možnost po mě střílet. Ale je tady někdo, kdo by mi mohl pomoct? Není potřeba. 9 kilů. Tady máme Ačko. Jediný, co by tady možná bylo dobrý dát atomovku. Musím zjistit, jak je to s těma nábojema. No, půjdej. No, když dáš 16 nábojů, tak je ten karusel plný jenom z půlky. Aha. Takže máš teoreticky 50 šanci. Už po mě jde Abrams, jsou na mě naštvaní. Nech mě, kámo.
Myslou, já mám 10 kg, jsou na mě naštvaní. Ty vole, máš objekta. To možná štve víc. Na pás, ne. Tak to nevím, jestli stihnu. Ta jeho oprava už nebude trvat 10 a víc sekund. No, chladič. Tak tohle je, přátelé, náš konec. Není! Není! Haha! No. Teď už jo. Hele, já jsem odrazil nejlepšímu Abramsu tady ve hře, takže já jsem spokojený normálně. Škoda. Nechápu to, ale prostě masakr. Kolik jich bylo do atomovky? Málo. Ale jakože... Reálně tohle co si můžeš dát asi fakt i na topovou sestavu. Jo, 3500 bodů, takže... Jako... Brutál, tyjo. Tak, já zase asi půjdeme zpátky dolů, ne? Já myslím, že tam nám bylo trošku lépe. Když tak, jestli dáš rentgen, tak uvidíš, kolik tam máš těch nábojů. Tak já tam vidím prostě plno, že? V rentgenu se ti nezobrazují, ne? Ty, jakoby až ve hře, ale teďka v menu se ti nezobrazí, kolik tam máš reálně. Jo, aha, myslím, že jo, právě, okej. Podle mě to je full. Jo, no. Tak tohle, co vidíš, tak je full určitě, to jo. No. A když se proklikáváš postupně těma modicema, tak tam v půlce toho karusou najednou zjistíš, že už tam není pohotovostní zásobník, ale normální to, no. Munice. Zajímavý. Zdravím novýho člena, Beast Dex. Díky moc za podporu, mrkni na nový videa, máš tam nějaký bonusové věci. A samozřejmě všechny streamy, které kdy tady proběhly, takže všechny záznamy jsou tam k dispozici. Za kolik se to bude prodávat? Hele, já nevím, po tom, co jsem to dneska vyzkoušel, bych řekl, že ta cena by mohla být fajn. Jako no, reálně, jako je to takový, musí se na něho zvyknout, ale pak už je to dobrý. Fakt jako, je to hustý, no. Krájí to krásně, jakože, a hlavně ty Leoše, ty od... Na to si zvykneš, já se nechci vracet ke 105kám. jako ze 152 na 105ku už bude horší, no. Ze 120 to ještě ne. Tak. Já typu, že reálně by to fakt začínalo na těch 40. A myslím si, že za rok to bude jak Moderna, něco takového. Ne Moderna, ale asi té 80ka UM2, tak si myslím, že jako to bude... Jako 80 to bude stát za rok, podle mě... Jo, myslím si, že určitě, jo. Možná jít živ. Zdravím dalšího podporovatele, Czech Gamer, díky moc za podporu. To za mě prostě, on ten stroj nevypadá nějak zvlášť dobře, ale to dělo, tyjo. Ale to nezůstane 10-0, jako jestli se můžu vsadit, tak fakt ne. To nezůstane. Ne, to není šance. Jestli jo, tak je to fraška, i když už je to fraška. Tak to už je fraška od 2.38, jako to. Jo. Ale jakože, když si vezmeš, že třeba máš Abramsa, který má 105 prostě a jsi na 10-0. Hraješ proti tomuhle a to vydržíš s tím Abramsem tak nějak stejně jak toto. To jo. Zvedej to dělo, no a to je přesně ono, to mě vadí, toto je jedna z nevýhod. Dár. Ještě tam máš, jo, Radkamfagen? Jo. Radkamfagen je dead. A tady IMX a ono mě neví, vole. Před tebou? Jo, dál, čafí, jo. To je čafí. Jo. Jo, on couvá. Dobrý, už je dead. Myslím, že to je IMX. Tady už jsme v pohodě. Tady už je čisto, no. Já myslím, že reálně bych mohl tu recenzi natočit do víkendu, protože jako herně už bych to dokázal nějak popsat. Prostě sniper. Aha. Odkud? Tak. Musím se zespawnu. Jo. Dvě rány jsem mi stačily, hele. To je blbost.
šílená. To zakázal. Haha, do věže na ránu Leopard 2, jo? Tak to jo. Tohle to už není náhoda. Tak náhoda to určitě není. Tím si doufám, že nějak přišlo. No. Jo, to je masakr. To je fakt masakr. Ten stroj, v té chvíli, kdy jsme změnili počet nábojů, se změnil v úplného zabijáka. To je neskutečný. Dělej, se snad hraje Matinek a sniper. Jo. Naše Matinek je tady s tím. Jo, ale jakože na sniperu, že jo. Ještě je tam něco? Ale já nevím, tady někdo furt střílí, ale nic mi to zatím nedělá. Nevím kdo, jo. Tak to... Ale i zezadu jsem odrážel, jako... To je hustý. Až teď jsem jel bokem, teď jsem udělal chybu. 103 C-čko, to je zrovna varianta, která není dobrá, no. Cena by mohla být vyšší kvůli náročnému grindu. Jo, to určitě určuje dost cenu, to je pravda, když si vezmeš obě 279 nebo IS-7, toto bylo všechno náročný stroje, takže i to udělá velkou cifru a hlavně to udělá to, že spousta hráčů vám to nedosáhne na ten stroj a tím, že je to ještě fakt dobrá mašina, takže spousta hráčů si to radši nechá, tak je to adept na velmi dobrá akvizice pro budoucí prodej. Podíváme ještě na statistiky, jestli se nám to nějak výrazně pohlo. Jaký pocit, že aj celkem jo. Aha. Dar. A co bude, co bude? Info? Tak, přejmeme brems. Škoda, škoda. To na mě počkal. Sherman. 10 sekund reload není dobrý, ale mám tady spoluhráče, teoreticky by mě mohli podpořit. Jo, ještě tady něco. Já mám teďka stejný reload jak ty. Kecáš. Vlastně, nabíj 10, to je tam. Řidič. Už kempí na spolu. Mám tady, jo, mám tady teďka velké problémy. Tenhle ten borec byl naložený municí, tak to mám rád. Já se tady schovávám mezi mrtvolama. Ale už jde po mně, hele, už jde po mně. Ten mě chce. Střílej! No, dobře, děkuju. Na toho náměru je hodně velká slabost, no. No ty Alex, si ho necháš, nebo jak to vidíš? To? Ty si ho necháš? Ne, jak? Já ho prodám. A ty ho prodáš obratem, ne? Nevím, to asi ne. To je jako... Až se mi něco bude líbit, až budu nějaké hezké slevy, tak možná. Ty jednáš impulzivně, já tě znám už, takže... A tak jako hned to nebudu prodávat, ani náhodou to nemá smysl prodávat na 45. To ne. To byla kradej za bílého dne. No, dobrý sniper. Cena, zajímavý názor, jestli se cena bude lišit na základě toho, jaký bude mít BR-ko. Podle mě se nebude lišit. Tohle to nikdy nějak nehrálo moc roli. Buď ten stroj byl jako oblíbený mezi hráči, anebo ne, ale jakože... Vem si ASGčko, taky prostě hýbalo se s tím a tak dále. A prostě je to... Hej, to je prostě tady ta blbost. Dobrá mašina. Tam 4 sekundy. Jo, jo.
To se, už tam byl jednou, to jsem ho taky. Toto je jeden ze strojů, co jsem prodal a lituju toho. Tak je co. Neměl to vliv na cenu, ale na ten stroj to má vliv velký, no. No tak jasně, to nepopírám. Kde tě zabil ten Leoš? On byl u toho, na té dálnici. Na dálnici. My to teoreticky mohli ubránit, jako nemáme úplně jakože ten tým tak rozložený dobře. Ne, to je blbý. Cože? Má nějakou halinu nebo něco, nevíš? Nevím o tom. Masko, tehle objekt z 292 za to stojí, jako za mě dobrá mašina. Jakože když to porovnáš třeba s Vilkasem, což je samozřejmě lehčí event, ale prostě to je úplně nebe a dudy toto. .38 versus Weasel, to nemůže dopadnout dobře pro Weasela. Zrovna zajel, to není fér. Jako na to, že mám lehký tank, tak jsem přežil už 3 střely. To je hustý docela. Už jde pro mě, není někde tady. 2 body je v garáži, no tak super, maskot. Ne, 3. střela. A třeba to otáčení věže, jako mohlo by mi to. No, ne. Ale 10 kg, hele, dobrý, já jsem spokojený, beru. Ještě aby ne. Taky díky za hru, Miroslav, díky moc. Ale hele, ale on taky koupil Turmsa a taky napíše, že mizerná koupě, takže vy byste se mohli jako docela pobavit, že? Nebo aspoň nevím. Ty jsi kdysi litoval, nevím jak to je, jestli se něco změnilo u tebe. Litoval, no. Jako... Teď už nelituju. Zjistil jsem, že jsou i horší. Jo. Koupě. Chápu. Třeba typ 90, typ 74. No, anebo Draken. A takhle to jsou letadla, to jde mimo mě, to. To je možná ještě horší koupě, ty vole, než cokoliv jiného. Jo, takže za mě jako dobrý, jo, těším se na to, ta recenze bude podle mě dobrá. O sobě točit na báseň, já jsem říkal, že se podíváme ještě na ty statistiky. Tady Sověty a reálně jsme s tím mohli dát už tak 50, jo, 56. No, když by se člověk ponasnažil, máme teda hrozný poměr vítězství 25, nevím proč, co se děje dneska s Rusama. Ještě tady máme ovci, nebo to už... Tak ještě to uděláme takhle. Gelings nemám. Tyhle ty helinky, to ale mimo mě. To skoro kdy? Co? Otázka do kdy to půjde mimo tebe, že? To tak, teď už jsem zahájil výzkum. No tak víš. Už Gaijinu dám info, co chci půjčit za stroje. Ale nevím, no. Jako, hele, mě zaujalo, když má ten týpek to VR-ko a prostě lítá nad bojiště, vypadá to hodně dobře, to by mě bavilo, ale jinak, tyjo. Ty Hellfirey prostě z 8 km mě hrozně nebaví. Ten objekt, Marťo, nemá termál, bohužel, má jenom noctovizi. A co víc, nemá kulomet, nemá možnost zadýmení granáty. No,
protože nemá Eru, ale nepotřebuje, to si myslím, že nepotřebuje. Jaký máme podle nás tři nejlepší národy ve War Thunderu? Top národy. Asi ta trojka by tam měla být, protože prostě vem si Němce, to máš úplně specifický stroje, které jsou fajn. Samozřejmě Rusáci, to jako kdo má tank jako UFO a podobně. No a pak jako srdce by napovídalo u tebe asi Francouzů. Možná Italům, ale Italy nejsou top, to víme oba. Italy určitě ne. Francouzi, jako objektivně určitě ne. Jakože objektivně ne, no. Jako objektivně bych asi fakt bral ty Američany, ale jenom skrz tu univerzálnost a tak, ale jinak bych možná bral Izraelce, jakože, ale zase to je zase srdcem, jako, to máš prostě. Mně se podle toho, jak ta hra je, v jakém je stavu, tak Švédi jsou nejlepší. No, jasně, Rusko, Švédi. A pak Němci. Tak bych to viděl já, no. Švédi. Ale to jako takhle, no. No, ale tak víš, jak srdíčko je srdíčko. Tak jako, ten brat podle srdce. Jako i kdyby jsme vzali, že Merkavy jsou výborný stroje, tak stejně skončíš na tom, že půlka stromu je prostě plná z garbu. Magach 3, no. Magach 1, to jsou prostě z garby. Já to nemám rád, takže OK, bral bych to Švédi určitě, tak, ale zase to máš Němce prostě. No. No já vím, no, ale tak je to jiný národ a je to lepší jak Němci, bohužel. No, švédský leopard je lepší jak německý, no, paradox. No, prostě. No, kde bych to měl brát jako podle toho, s čím se mi hraje nejlíp, tak to budou asi Francouzi, Čína a Izrael, no. Jo. Tady, máme tady z boku týpky. Ape. Řídíš nabíječ, OK, to jsem nedal dobře. Pěkný. Ještě tady někoho máme. Ještě někoho. Ještě jeden tu je, ale už to jdu. Jo, leopard. Co teď, jako jedem na spawn nebo... Každý stroj jiný po každé aktualizaci. Jo, jako, hele, chápu, že někdo má rád ty druhováleční stroje, protože tam se toho moc nemění, ale... Jako, neřekl bych, že úplně každý stroj je jiný, třeba u ruských se to až tak nemění, jako mění se to u strojů jiných národů, které prostě se pravidelně mění, to je normál, jako. Jinak tahle mapa mě extrémně nebaví, takže já jdu co nejdřív umřít a do další bitvy. A střelec, OK. A tady je vedle mě Leoš, tak já jdu. Já ho smahnu. Ale prostě no. Třeba zabíječ palivo nádrž. Nemyslím, ani nechce brát, tyjo, záloha. Ale jo, vezmu to, nenechám vás v tom, bez tak dojedete na další bod, než tam za váma vůbec přijedu. Hele, moje nejoblíbenější BR-ko je sestava 10-3 u Němců, Švédů, Italů, Rusů. Všechno prostě, 2-4. Tak jasně, to je asi rychlejší verze, ale celkově prostě 10-3, no. Jako i u Britů vlastně, když nad tím přemýšlím, tak nejoblíbenější sestava je 10-3. U Frantíků je to, protože 10-3 nemají, že jo, máte smůlu Frantíci, tak je to top tier, tam mám rád top tier. U Japonců je to 10-7, anebo top tier, jinak bych ten strom celý zničil, zlikvidoval, zakázal. No a co se týče Izraelců, tak tam asi top tier, no, jako 9-3, 9-7 je tam v pohodě, ale radši si zahraju Merkavy, ty nejlepší. Hou, velitel. Škoda, kdybych střel o setinku dříve. Tam dost enemáku. No, mě nejvíc baví top tier 10-0. Přes dělo. Jo, pojďte do mě, hoši, pojďte do mě.
Jo, tady. Ty máš ale štěstí, chlape. A Luka, ty zapomínáš na jednu důležitou věc? Ej, on nemá nárok prostě. Ani Helina nebude mít, doufám, nárok. Motor převodovka. Hele, šance je tam velká. To byla blbá střela, co se stalo? Víš, kolik jsem přežil od ran od Neleopardu? Třeba 4-5. No vidíš, ne, na co si stěžuješ? Ne, to byl Vickers. Vickers. Ale... Jakože doslova na pohodu. Já mám dělo, super. No to tam, ale to Vickers. Někde jde asi. Jo, ne, tam. No Vickers je dead, nebo teď se dostal? Jo, tam, co tam. Jsem označil teď. Okej. Jak, na co jsi zapomněl u toho BRK, takže jako na to vzíru tě to nehodí, víš? Yeah. S čím máš velikou zkušenost. Tak to je v klidu, hele. Hej, tohle, to nepůjde prostě na 10-0. Hej, toto je prostě brain dead, to je tak jednoduchý. To je jenom klikačka. Jako tohle to půjde na 11-0. Jako já už to vidím v jasných barvách. Ty brďo. Já to nechápu. Já doufám, že, hej, doufám, že to není nějaká verze pro youtubery, aby to jako nadchlo lidi. Víš, jako... To snad ne, ale... Jak to může odvalit? Já tady mám samý tečky od těch střel. Jakože, jasně, ono to letí přes mrtvolu do motoru, OK, jo, to by asi dávalo smysl, ale... Bože, to je hrozný, jako... Jako ty lidi to musí tady normálně lívovat jenom kvůli tomu. To vypadá, že jsem normálně zaplej. Ti tebe budou 4, jako, tak to už je hotovo. Tak počkej si na zítřek. Jako zítra hrát proti Rusům nebudu prostě. Tak ty budeš hlavně zítra brát to, abych hrál s Rusama, že jo? No, ty jo. A bojím se, že aby to nebylo Rusko proti Rusku, no. To no. Jako za mě, ty jo. No, pojď mi když tak tady pomoc. Jo. Sověty nebo Švédy, určitě Švédy. Jestli nemáš Němce, tak určitě Švédy. Tady vpravo to je. Jo. Máme levý, Abrams. Ještě za mnou něco. Tady. A ještě před náma, jo? Tady přijíždí. Tady bude týpek. Je to lo Abrams. Jsem mu v zádech. Bum. Jak to prolezlo to dělo? To naštve. Johnny Zdarec, myslím, že nepřidají CZSK strom. Já jsem to navrhoval, když jsme měli možnost jako tvůrci dát nějaké své návrhy a tak nějak ten návrh jsem tam předložil, je to prostě komunita, by si to přála a dostal jsem tam hroznou bídu od ostatních content kreatorů a i od moderátorů, takže nevěřím tomu. Jsou tomu nakloněni prakticky jenom Češi a Slováci. Ale ten Abrams má hlaveň a závěr, jo, když tak. Třeba spojení s Polskem by nemuselo být nereálné, ale... Mm-hmm. No, hele, Lukáš tam píše zajímavý názor, že to dělají schválně, že vlastně přidají stroj, pak ho zvednou velmi vysoko, to znamená třeba Ebr. Ale já myslím, že oni tak nedělají schválně, že oni prostě jsou jenom blbci, oni to takhle jako mají už jakože od nepaměti, že neukážou vyhodnotit, jaký BR-ko by to jako tomu odpovídalo.
protože vem si, kolikrát se stalo, že ten stroj měl rozhodně být úplně na jiném BR-ku, prostě veškeré, ať už dělo, palebná síla celkově, mobilita, pancíř, všechno odpovídalo, že to prostě bude třeba jinde a stejně prostě to tam dali, no. Ale tohle je vypínač závěru, jako když to pošleš na závěr, tak je téměř 100% jistota, že někoho zlikviduješ. Ta dva teska třeba do průzoru odrazila, no. Ještě tady nějaký lož, jedničkovej. A ten Abrams nahoře co? Ten už jede, ne? Ne, tam furt je určitě. To je jedničková verze. Za zalavení závěr. Udák. Jako já teď už začínám mít strach, jestli to fakt... A jo, 10-7 bych to asi typoval, že by to mohlo být. Uvidíme, jak se bude s tím hrát hráčům. No zase je pravda, že když to bude mít spoustu nováčků, jako, kteří nemají nárok na top týry, ale budou to mít, nebo vyšší týry, tak zase to KDčko bude vyžak. Gaijin se stejně řídí podle KDčka, takže... Jo, no, to je pravda, že to stáhne dolů raz, dva. Nováč si to stáhne dolů. Ta případ VIS 2S38, která prostě v rukou nováčka je úplně k ničemu a přitom je to jako objektivně velmi dobrý stroj a na top týru s tím dokážeš prostě kraje všechno. Tak, tak. No jasně, výzkumová větev jako je třeba teď Maďarsko nebo Finsko u Švédu, jasně. OK, tohle je varianta, kterou bychom třeba se mohli někdy potkat, no. Ale nevěřím tomu moc. To si nemyslím, že by dali do Rusaku Československo. To už je podle mě pravděpodobnější celý strom nějaký, buď evropský nebo něco takového. Tak, ten tvůj nápad V4, no, to je dobrá myšlenka, ale tím, že už tady Maďary tím, máme... No právě, no, bez toho Maďarska už je to takové poloprázdné. To by se muselo přeházet, no. Doplnit, no, třeba Chorvatskem nebo Srbskem nebo něco. Jo, určitě by to šlo. Nějaký, to no, nějaký slovanský strom nějaký by šel. Slovanský. Tak. Slav squad. Sověty nebo Švédy? Jasně, že Švédy, tady bych asi Sověty nezvažoval. Jestli teda myslíš výzkum? Jestli se ptá na výzkum, nebo jestli se ptá, co si mám vzít? Ale jdem asi Bčko, ne? Zase klasicky. Nebo se ptá jako, co jakému národu víc stihneš? Slovanský strom, no tak to máš, už Rusáci jsou Slovani, takže to je blbost. To bude muset být prostě něco jako V4, no. Tak jasně, ale tak mohl bys tam mít, že ho... Mohl bys tam mít ukrajinský oplot a tak. Prostě to, co není v ruském stromě, protože ten ruský strom je tak velký, že bys teoreticky mohl mít pomalu dva. No, oni, já myslím, že budou navyšovat jednotlivý stromy. Já myslím, že to budou rozšiřovat ještě víc. Hirši, díky za členství. Vítej v klubu. Já myslím, že... To dávalo zkusit. Jako, hele... Je dost reálný, že oni už nebudou rozšiřovat a prostě to budou všechno spát do těch samých stromů a prostě to bude jenom prostě velký, no, tak co? Tak budeš mět line po 8 strojů a prostě budeš vysmátej. V případě Rusů určitě. V případě Němců taky. Jo. V případě Francouzů už méně. A já jsem koukal, ale že oni mají možnost předat ještě tak třeba další 4 daklerky teď, minimálně 2 prototypy. No ale bavme se o tom středním BR-ku, kde prostě už toho tolik moc není, nějaký ty AMX tam ještě najdeme nějaký prototypy a jo. 9, 7, 10, 3 jako co? To je otazník úplně. Tam nebude nic, tam jediné co může být, tak je Leclerc se 105. Který já mám pocit, že se dělal, ale nejsem si jistý, ale když jsem na to někde koukal, podle mě tam byl. Ale minimálně Leclerc s 140 přijde. A to tak bude teda... To bude dobrá. Dobrý kalibr. Já nevím, jaký to má reload, ale podle mě to bude mít míň jak ten objekt. Míň? No, okay. Takže to asi nebude nabíjet 10 sekund. Třeba převodovka mechanismu odměru, bože. Ty jsi měl být mrtev. Aha, oni jsou všichni na C-čku. Jo. A jich tam dost. Já nedávám na ránu, co to je? Můžeme zkusit objet ze zadu asi, jo. Když ono to nemá zrovna úplně nabíjení na objíždění ze zadu. Já to vezmu tady bokem.
Akorát blbý bude, že zítra prostě to bude spam těchhle strojů, jo. To bude hrozně otravný. Zítra si dám asi volno, nevím, uvidím. Vůbec, nebo můžeš klidně vzít Čínu, jestli ti to přijde atraktivnější. Hele, asi ne. Já nevidím nic, označ mi ho. Já fakt nevidím nic. Střelec, nabíječ, závěr, opas. Nevím, kazdě, nabíto. Dobrý, tak. Jedna rána. Já nikdo vyhrál. To je taková klasická finta, natočí se trošku bokem a prostě... je takhle. Se to někomu nehodil. Hele, ten tygr přežil. Jo, to je, to je druhoválečná mašina. To reálně nedá vůbec počítat. Johnny, určitě budu dělat elektronickou tušku. Zrovna včera mi psal ještě někdo ohledně toho a bavili jsme se i s Arnexem na téma, co bych mohl tak eventuálně točit. A určitě bych měl ještě co předat. A samozřejmě mimo to, že bychom se podívali na nějaké bitvy, na nějaké mapy. Počkej, oni nás se začnou tlačit za chvíli a začnou asi bránit, jo? Jo. Jednak bych nerad umřel. Důvod tvého strachu za smrti? Že si budu muset jít do objekta pak. A ne toho super objekta, ale toho horšího objekta. Já nevím, objekt jako objekt. Jako taky to má velké dělo na své BR-ko, jo, ale... I tak... Nejsem moc zjistit tím strach. No hlavně nemá to lísma, no. Super kopičky s těma letadlama. Kde jsou všichni, nechápu? V letadlech. Na Ačku. A v letadlech, jo? A záda. Co jede? OK. Tři tanky jedou C. Tak to je dobře. Já nemám rady, že je nuda na streamu. Leoš, pojď. Ne, on se schoval. Ne. Máme nějakou možnost zasimout? Jo, už jdete, super. Jak jdou získat orlice jinak než nákupem? No, je několik způsobů. Existuje taková aplikace, kde ty orlice můžeš jak kdyby vytěžit, ale je to pár orlic za den, nebo nevím, jak tam už fungovalo, ale když jsem to zkoušel, potom máš sázky o zlaté orlice. Někteří je teda mají už dneska, myslím, ani se nedávají. No. Potom můžeš vyhrát nějaký, buď klanovky, tam to jako v rámci klanu to můžeš získat. A zdravím dalšího člena, Lord Filipovský, dotační magnát, děkuju moc. Další způsob je točit videa na YouTube, protože ti dávají peníze každý měsíc. To je asi nejlepší výkon pro, co se týče poměr cena. Double kill? Ne. Škoda. Takže to je nejlepší výkon poměr cena, no a jinak sehnat si nějakého dotačního magnáta. Jinak to asi nejde, no, jinak než koupit. Jo.
Není, že by tady rozdávali, že jo, Gaijin nerozdává zásadně zlatý orlice. No a pak ještě můžeš třeba koupit nějaký stroj a získat ho, získat k tomu i jakoby orlice, anebo třeba prodat ten kupon, což je taky jakoby zdarma. Jo, že ten kupon prodáš na burze a potom si koupíš v obchodě přímo ve hře vlastně balíček orlic. Jo, to je taky možný. To je asi bych řekl jakoby nejlepší způsob, pokud nemáš jiný možnosti tady, jako by třeba já. Jsem za 7 dana. Hej, že všichni chcou tu danu, že? A ty, nevím proč teda, ale... Za mě by jako mnohem zajímavější, je tam víc mnohem zajímavějších tanků než dana. Hele, jak se volá ta aplikácia? Já nevím, tyjo, já jsem to bylo 2013, 2014 jsem to měl. Ne, je to furt. A to bylo na Androidy, ne? Jenom se mi zdá. Ne, je to jenom na Android. No, ale to byla blbost, jsi tam prostě klikal na reklamy a dostával třeba jednu zlatou orlici. Za to si nic nekoupíš tady, kamaráde. Prostě... Ale může, vole, osadku. No, nevím. No, T-72 M40 je to jediný, co bych já chtěl a vyžadoval, jinak nic. Pištušíku, díky za přítomnost na streamu, doufám, že si to líbilo a samozřejmě, ať se vydaří poslední hvězda, nebo teď, co je aktuální hvězda a předposlední nás čeká zítra od 12. hodiny, takže tam to dáme potom už všichni a budeme mít kupóny. 190 reklam a prémia jak na den, no to je právě to, že kdyby to tak bylo. Je to prostě blbost, do tohohle bych nešel, to by bylo lepší jít vyloženě do buď vyexpení, jakoby udělat těch, že jo, tenhle kupon, anebo jít vyloženě do na Brigošku, prostě udělat tam 6 kg za den a prostě si to koupit a máš to rychlejší, ještě se něco aj novýho naučíš. Ono ve finále, když vezmeš to přehrávání reklam, tě bude stát na elektřině víc, jak ty orlice, co získáš. Tu elektřinu neplatíš, jo? No, tak jasně, no. Já jsem to těžil jednu chvíli, ale to bylo o ničem. To se nedalo. Můžu lepší těžit Bitcoin, no? Sověti nebo Němci? Hele, Němci, já mám rád Leopardy, takže... Přijdou mi více univerzální, no. U těch Rusáků máš hodně... Zlá sedmičku, jo. Oh, yes! Chudák, kam to poslal, ani nevím. Ježišmarja. Tak do vany to nejde tak dobře, no. Projel jsem ho, ale nic. Je! Losav. Hej, ten losav nemá šanci, kámo. Nemá. Já jsem to koupil několikrát a prostě nic. S tím strojem něco je. Tam je lopat. Tak je to 10-0 rusák, jako co... Co by s ním asi tak mohlo být? Ty je. Já to chci. Ale tady nezůstane, to je vyloučený. Vůbec. Nebo i když. Ne, nevěř to mi. Tak teď už to je blbý. Teď už to je blbý. A ten je hodně naštvaný. Dokonce mají oči na tom tanku. Paprníkovou chaloupku k tomu. Tohle je Rusia bias, yes! Jako, takhle si to představuju, a ne, že prostě jednou za 10 her odoláš něco. Ne. Jako takhle, asi je tam něco špatně, nevěřím tomu, že ta odolnost by byla taková. Jako, když už vydržíš 4-5 raket od losatu, tak je něco fakt hodně špatně. A to nemluvím o tom, kolik běžných střel jsem odrazil. Hirši místo máme každou hru, napiš když tak do zpráv, tě tam přihodím. A velitel ale zapalil mu tu munici? Jo. Ten kulomet mě tady chybí. Co to je za komedii? Ach jo. Ale
Nezvednu to dělu, jo, zvednu. Mám tady týpka. Backlade. Aha, pas. Velitel. Škoda. Ale musíme jít do toho tvrdě. No jasně no, odolnost byla stejná, když přidali nově Pumu, pamatuju si to. Pamatuju si to moc dobře. Ale diví se, jak Puma dopadla dneska. Jo, tenhle stroj bude už je ladit, jako... Nevěřím, že to zůstane v tomto stavu. Můžeme si to potom porovnat po čase. Vypli jste to? Asi ne, že? Au, no nic, já jsem tuhý. Já jsem tuhý. Sam. Já. Řídíš nabíječ. Vezmu té 80-ku. Tome Leclerky hrát nebudu dneska. Ač bych hrát, tak tenhle stream pojednává o té 80-ce nové, nebo spíš objektu 292. Plus samozřejmě ty stroje tady v tom line-upu, ať tady aspoň něco jezdí. Ale v případě té 80 UM2 je tam opravdu z 10-7 na 11-0, což není taková hrůza, tam už to prostě je v pohodě, ale tady je to výrazně jako... A nebo ta ochrana tanku je tady za hranou, si myslím. Že ty odděláš prostě náboje a najednou tě nejde skoro zabít. Ježišmarja, to byla střela. Je, sorry. To byl ten týpek, který mě podle mě vypl předtím. Pozor na tu pravou, jo? Na pravou je Petrovinka. Si tu jezdí na domtyru, se mu to líbí, tě. Tak to má docela v pohodě, no. To neříkám nic. No. Tady musím trápit. Přepičel B3-kou. Chcem to. Aha. Já jsem najel nahoru tady na ten kopeček. A, škoda. Já jsem asi respektive vezmu si ještě drona, co si myslím. No tak stopro. Já se podívám na nejhezčí tank tady tohohle BR-ka. Od kolika let hraju War Thunder? To vím naprosto přesně. Od 19. Od 19. Jo, to bylo 2013, byla vlastně prosinec 2013. Já mám narozeniny září 94. Neblbost. Pozor. Je. Yeah. Ale Stormer vypl normálně lafárečko. To je příjemný. Já tady mám KPZ to. Takový krasavec, tyjo. Co se na něho řítí. Jo, ten Striker je dead. OK. Bčko, že zabiju. To je v pohodě. Já zabiju. Ezučko to tam vyřešilo. Zvedaj. Závěr, yes. To je hrozně pomalu zvra. To taky nemá termovizi. Jo, ti rusáci, to je
Ječkni to. Pas, teď už nám neujedeš. To je opravdu maximální odbornost toto. Martin je narozen za Husáka a za Havla. Teď otázka, co je lepší. A já za Klauze, no tak to je. Takže za zloděja. Kradepera. Kleptoman. Nech mě být. Tyjo, vidím, že ta oprava se ti zatím jako nasčítává. Že tam máš gepard? Jo, on si mě nevšimá. Mu je to úplně jedno, kámo. Vůbec. Vůbec. Jáhaj. No, 9 kilů, dobrý. Který by mě typoval na staršího. A co jako, no? 97, to je peněz. Tak, no. Hele, já už bych to asi Arnex ukončil dneska. Nebo ještě počkej, vezmeme Hirše, já jsem mu to slíbil. Jo. Takže počkej. Co tady máme? Ondru. Tak děkuji, Ondro, za účast. A ještě... Jo, díky moc taky za hru. Díky, díky. Takže dobrý, pozveme Hirše. Máme poslední hru. Španělské Centauro natočit mám. Dívej se na to. VRCC. No jo, no. Tak... Taky by se to dalo, že? Taky díky, Ondro, taky díky. Je to jeden z těch lepších kolových. No, to určitě. Strašáků. To určitě. Ale jako i už jsem našel cestu k tomu Strikeru. Už jsem si na něj, jo, jako už jsem si na něj zvykl. Už mě tak neštve, teď už bych nerozbil jenom prostě půlku místnosti, ale třeba jenom jednu věc. Je to jako... Zlepšilo se to, tak? Výrazně. Ale dej ready a jedem. A jo, jenom ready, vidíš. No, počkej. Tak. Shaky Thunder, sorry, ale dneska už asi den poslední hru, nebo vypadá to tak. Ano, Hirš nám prodloužil stream o 10 minut, ale on se to zaslouží. Navíc je to týmový spoluhráč, takže určitě není problém. Už jsem dnes potkal a je to Monstrum. Hele, nedivím se, jo, je to Monstrum. To, co to vydrží, je to nereálné a je to samozřejmě příjemné pouze pro obsluhu. Hele, už mám 72 ku 26, takže no. Už to pomaličku jde nahoru. Trošku problém. Ale oni to, hele, jiní to zase zkazí, neboj. To nové rozhraní, hele, potkali jsme to nové rozhraní a ještě ne asi. Dneska ne, já jsem to potkal jenom bez toho předtím, než jsi mi napsal. Já jsem rád, že jsem tomu ušetřený a věřím, že tohle to na zpětnou vazbu hráčů dají zpátky. Ale nepamatuju si, že by si lidi na tohle stěžovali, nebo někde v recenzích, jak tehda se bojkotoval War Thunder, že by si někdo stěžoval na rozhraní ve hře, jako. Tak to je poslední věc, na kterou by si tady někdo stěžoval v tom, v jakém je to stavu, že jo. Tak to dělá fakt masivní, ne? Vypadá jak parátko,
Tronekču je taky problém, protože zítra, když se budou všichni, tak odmítá hrát na Němce. Jo, jo. Chytří budou hrát Rusáky a nechají se potahat. Ano, ano. No jasně, ale... Ale pozor, bodu, ale... Počkej, oni budou mít ale v základu ty stroje, to nebude zas tak dobrý. No nevím, ale tak v základu to má frčipku, ne? No tak dobře, ale je to v základ, prostě nic moc. Malátný, teďka znáš, že oni mají 3 levely toho osádky. No. Jakože... To nebude tak dobrý, jak teďka to vidíš tady. V topu. Modifikace, všechno komplet. Hádám, že tady to ti týpci budou asi problém, že? Motor, yes! Převodovka chladíš dobrý, tak... Já už mám tady před sebou. Aha. Hej, to poradil prostě těm dvou osadkařům za hlavu. Má je za hlavu, ta šipka. No, nestalo se nic. Mhm. No, Bčko. Leoš, pas. Ne! Čovej! Dobrý. Hezky. No, strach z toho Ačka. Hodně se těším na Beta 2000, no, že mi tam chcou mít souvod. No, to... To je mašina, která kdyby byla třeba jakoby eventovka, tak úplně, tyjo, to si dokážu představit, že by mělo takovou hodnotu. To je to zrovna píčená. Bacha tady jde už. Jo, no, vidím. Ne, jste na mě zlý. Tady máme Leuše. Já tady jezdím úplně totálně jako... A tento Leoš je už dead? Jo, je. Já mám hrozný blbosti tady. Jsem nějaký rozdováděný. To lítá pořád, že? Asi tady z toho. Já mám to na tom Bčku ještě. Leoš. Oh. Teď jsem to zjistil, to dělo se ti prostě fakt nedá dolů úplně, jakože, jak se ti zvede rychle nahoru, tak tady je to hrozně blbý, no. Petr Pešek píše, že se mu líbí video na novýho Panzera 4H, tak to jsem rád, tenhle ten stroj za mě hrozně krásný a i dobrý, takže ideální stroj na natáčení, no. No jasně, to je. Tak ještě F2, to je za mě asi nejoblíbenější. F2 na svém berku mám určitě, no. A2 a 4, no mám dělo. Ale já mám pocit, že nám tam z toho Ačka furt něco lítá, nemáš ten samý jo. Pocit? Nebo... Jo, tam jsou kurzy. Jsou, že? Mně to je úplně jasné, jo. Ale kde? Já bych se podíval přes termovizi, kdybych ji měl. Já je tam asi neuvidím. Jo, já ho vidím, kámo, je tam, tady. Ale... No, to zajel, si až prdel. Zajel. Hej. Za náma jo. Je bizon. Ty vole. Co to je? To je Radkampfhagen? A to není žádný nový game mod, to je jenom vzhled toho game modu, jinak je to samé. Tyjo, vyjeď, ne? No, jasně. To úplně nesnáším. Já bych si taky střelil do vrtulníku, kdybych mohl. Ten čapra na mě vystřelil 4 rány a netrefil ani jednou. Hej, ale překvapuje mě, kolik těch Vilkasů stále jezdí, že? Jo. Mezi hráčů je to oblíbený stroj. Co teď dva prostě. No. O, tak to je lepší KF-ko. Dva stroje tady mám, jo? To je dost podobné KF-ko, akorát je to nič. Ty jo. Děkuju za zasmoukování, toho si vážím. No, Slovák, jo. Nadával na smouky, že? Tak teď si za ně rád. Ale to je... Brácha, to... Ježi Maria.
budu tam, jo? Jo. Já to je bracha s tankem, který nemá na tom samém BR-ku co dělat, vole, to má to jedno společné. No ale no, nemá M-kovou verzi, ne? Aha, jo takhle, no, tak máš. Ne, není to brácha, jakože je to brácha slovenský, ale... Aha. Počkej, počkej, tady něco pravá strana. Vilkas! Chápeš to? Já jsem bijet z Vilkasu dneska tady s tímto. A co mají ti chudáci dělat s takovou střelou? Teleráž. To nepadneme ani tou raketou neprorazí. Tady, když mě neprorazí losat, tak jako, co mě tady prorazí raketou? No, spajky určitě ne, no. To tam nefunguje. Další Vilkas. Já už ty Vilkas se vypíná nemůžu, to je úplně ostuda. Nebudu vypínat gepardy. No, tak ti se to zaslouží, ale... Jo, jo. Naše pancirova gepardu přijde do pekla. Přede mnou. Je, tady pravá. Levá teda, sorry. Jo, dobrý, děkuju. To je fakt idiot toto. Stavíš tady. Ukončeme tohle utrpení. První až třetí, ale... tady je Leoš. Nebo Gepard, ne Leoš. Já nemůžu střílet, já nevím, jestli je už v pohodě. Jo, už je. A vlastně jo, ty to nemáš jak zjistit. To je hrozný, tyjo. Když to, rana jistoty, jo. Když to nemáš, tak teprve zjistíš, tyjo, že to potřebuješ. Tak vás potřebuješ, byl 67, 62, hej, a dostal, ty vole. Nezničitelný. Tak super, hra to byla, tak mi to zkazí. Já jsem měl to ovku, ale vše byl bečko. Je. Yeah. Máme tady Hirši, Weasel. Hej, to je nejhorší, no. Prostě... nedáš, dostaneš, víš, jak se to říká. Si projel už. Já bych fakt chtěl střílet kulometem, ale já nemůžu prostě. No jo. To je v pohodě. Nějaká malá raketa. Já jsem zlomil křidla na dronu, tyjo. Super stream, sice jsem jenom poslouchal kvůli tomu, že XP modifikace na Tiger UHT, ale super zábava. Hele, to cením, že i takto tě to baví. No nic, Arnex, tak já myslím, že dnešní stream u konce, jak teda hodnotíš tento krásný stroj, co nám teď přibíde? No, jako začím jsem ho nehrál, ale podle toho, co jsem viděl, tak 10-7 minimálně. Já myslím, že jako tak nějak, no. Prasárna i na rusáky, jako. A nebo tomu upraví ten pancíř, protože si myslím, že to vydrží nesmysl, to je blbost, jo, reálně prostě ten pancíř musí na ránu, nemáme tady doslova nic navíc prostě, takže
To základní, to je 80, ale to dělo je fakt mega. To je mega. Tahle ráže se mi hodně líbí a vypíná to ledasco na ránu. A když ne, tak to tak rozseká, že plně skutečný. Takže za mě tak, díky moc za stream, díky moc za Next, že za náma došel, díky i kluci, co jste s náma hráli. A uvidíme se zase brzy. Kdo jste ještě neviděli video dnešní, co vyšlo, tak už tě mrkněte, napište mi tam nějaký komentář, budu za to rád. A samozřejmě děkuji i za finanční podporu, kterou jste nám poslali. Moc si toho vážíme a děkujeme i za vaše komentáře a názory, dotazy. Bylo to super, díky moc. Tak a jestli se ještě rozloučíš ty. Jasně, čau čau. Uvidíme se zase určitě brzy a když tak i za Nexem, když bude hodnej. Nebo když bude chtít, takhle. Tak se mějte hezky. Ahoj.